Dobrý den, zdravím všichni diváky skutečného života a vítám vás u dalšího pokračování s mými hosty. A mým dnešním velice vzácným hostem je opět Zdenda Pícl. Já tě zdravím, Zdendo, ahoj. Ahoj, taky zdravím a zdravím všechny posluchače nebo už diváky v podstatě, protože už jedeme naživo a i do záznamu, takže to není jenom skrytý v radiovém vysílání, ale můžeme takhle se vnímat navzájem a i lidi nás můžou vnímat jako víc a načítat v podstatě, co neseme. Přesně tak. Já možná řeknu něco na začátek za tebe, o tobě, a to je to, že spousta lidí tě asi budou znát, kdo třeba sleduje moji tvorbu ještě ze Svobodného vysílače. My jsme spolu natočili hodně rozhovorů, bych řekl poměrně. No, a já jsem u tebe udělal vlastně jako výjimku a byl jsi jedinej z hostů, kterýho jsem, bych řekl, doslova uháněl. Jo, protože furt mi lidi psali, proč kdy přijde Zdenda, kdy zase s Píclem pokračování, že to bylo super, že nás mají nejradši a takový jako, moc jsme za to vděční, vážím si toho, ale komunikace s tebou nebyla teda úplně snadná. Ty jsi mi na to odepsal potom nějakou odpověď, že jo, takže já, mě to vlastně jako uklidnilo a říkám, tak prostě teď má nějaký období jako zakuklení, až se vykuklí, dá vědět, uběhlo pár let. Zdenda se nám vykuklil, vyklubal. Já jsem to občas vždycky zkusil a teď jsem ještě neviděl kam vždycky, jako tak na ten Instagram, nebo na ten Facebook, nebo do té skupiny, takže jsem tak jako všude. No a nakonec se tak stalo, že Zdenda je opět tady, já jsem za to velice rád. Takže kdyby naše jako správání mezi náma bylo na někoho familiární, tak se omlouváme, my už se Zdendou prostě známe. My jsme měli možnost se potkat osobně, že jo. Takže abyste se jako nelekali, že třeba nejsem uctivý k nějakému hostu. A teď ti řeknu rovnou na rovinu a práskni to na sebe a možná to vysvětli právě i divákům, co je, kde jsi byl, co se stalo, co se dělo, jako, proč to tak dlouho trvalo, proč se zkuklil a jak to jsi zpátky konečně teda. No, tak já vlastně moje jako nějaký vnitřní nastavení tady té celé životní cesty je dost jako poustevník, ale samozřejmě poustevník bez lidí jako ztrácí smysl. Ale doba jako covidová mě docela dost právě stáhla jako víc k sobě a takovým tím způsobem, jak vlastně v těch městech, protože já žiju skoro na samotě, tak v těch městech tak asi no, tak tam to začalo krásně. Ale trošku ti tam asi hapuje signál, Zdenečku, slykáš se mi, ty brďo. Máme s tím malinko problém. Přemýšlím, co uděláme. Zkus ještě něco říct, jestli se nám to srovná, ale myslím, že to bude špatný signál. Zdenda říkal, že tam u něj je bouřka, nebo byla, takže mohl trošku zahabrovat ten signál. Předpokládám, že ty mě normálně slyšíš, jo? To je asi OK, ale nám se zikáš. Prosím tě, já tě vykopnu ještě jednou, zkus se nám přihlásit znova do živého vysílání, jo? Jak jsme to udělali před tím vysíláním ještě jednou tě vyrazím a přihlaš se mi znova. Tak, my jsme dělali teda takhle zkoušku, bylo všechno v pořádku, ale jak víte, asi po celé republice momentálně jsou nějaký bouřky a takhle. Takže u Zdendy může být drobná komplikace. Doufám, že se nám to opět napraví. A za mě můžu říct, že jsem fakt rád. Kdybyste vy neznali, tak můžete se podívat zpátky v archivu vlastně Svobodného vysílače.
tam bohužel zázrakem všechny vysílání studia Poděbrady zmizely, ale u mě na YouTube kanálu se můžete podívat a můžete si Zdendu Pícla najít, máme s ním spoustu pořadů, takže se můžete mrknout. Já budu doufat, že až se nám ty Zdenda vrátí, takže bude spojení OK, protože tohle by byla velká, velká škoda. A píšete, že Zdendu neznáte, což je škoda. Zenda je fakt super, je s tím sranda, moc se s tím nemaže, jsme si hodně podobní, ač trošku jsme trošku každý z jiného těsta, ale myslím, že to vždycky byly fajn pořady, které byly velice zábavný a hlavně poučný. Zenda je mimo jiné, bych řekl, jako expert, nebo se jako koncentruje třeba na práci s energetickýma centrama, s čakrama a na to budeme vlastně v následujících pořadech případně navazovat. Tak Zenda už mi tady pípnul, že je tady zpátky, takže já se na to mrknu. Už tě tady vítám ještě jednou znova. Ahoj. Ahoj. Už je to dobrý, hele. Jak to vypadá? Teď je to OK, no, jestli ta bouřka nám to trošku narušuje, uvidíme, při nejhorším by mě ještě napadlo, že by si vypnul když tak kameru, jo? Že bychom jeli jenom zvuk, protože ona hodně odebírá vlastně jakoby tomu toku těch dát. Zkusme to takhle a kdyby to blblo, tak jenom vypneš prostě kameru. Tak, úplně od začátku, hele, jak jsi začal mluvit, tak to prostě začalo kolabovat. OK. Já jsem to přepnul na Wi-Fi, tak možná to bude lepší, než já jsem to měl na data, tak třeba... Určitě, věřím data. Tomu, že jo. Takže každopádně ta doba covidová dvouletá mě postupně jako vlastně jednak zamezila hodně dělat ty skupinové sezení a vyjíždět za lidma a ty podmínky k tomu byly pro mě jako neslučitelné, jako třeba jezdit 6 hodin s hadrem na hubě nebo další věci a zároveň se jako dohadovat mě taky nebavilo. A postupně jsem si jako až možná moc sklouznul k tomu, jako, ale pomáhlo mi to jako v tom odloupnout ze sebe a sundat jakoby z hlavy nebo z vědomí takový to nabraný z druhých lidí, jo, jakože dostat se úplně do té autenticity, dělat to po svým. Promiň, jestli se kdo podaří, zkus vypnout tu kameru. Jak pan to pracuje? Zkus vypnout tu kamerku, prosím tě. To bys měl mít normálně nastavení u sebe. A dej jenom jakoby zamítnout video, nech jenom zvuk, jestli by se to zlepšilo. Někdy prostě technika pozlobí. Takhle by to snad mohlo být OK. Zkus nám něco říct. Tak my a technika. Halo. Halo. Ha, bych nám vypadl úplně. Ha, to jsme nečekali. No, ale taky jsem to říkal, teď skutečný život. Upozorňoval jsem na to, že se může stát, že vypadnu třeba já. Router teda drží, zase z nějakého neznámého důvodu přestal blbnout. Chvilku blbnout, teď je zase šlape skvěle, což je vlastně paradoxně to nejhorší, že jo? Protože vy, když něco začne blbnout, tak to chcete jako vyměnit. A máte v tu chvíli vlastně jako tu jistotu, že to máte nový, no vás to jako uklidní, že by to mělo fungovat, než když to jako chvíli funguje, chvíli ne. Takže já jsem Zdendu upozornil na to, že můžu vypadnout já a děje se nám to, že vypadává Zdenda. Jak píšete, že Zdendu znáte, že to byl váš první učitel? Ano, tak teď už to máme bez obrazu. Slyšíme se? Tak, já jsem to tam znovu přihlásil, tak jak to vypadá teď? Už je to lepší. Hele, zatím dobrý, jo, uvidíme. Ono to vypadá, že to chvilku šlape, pak to začne blbnout. Tak hele, do třetice. Doba covidová tě donutila se jako uzavřít, protože si nechtěl jezdit s hadrama na hubě a tak různě, jako správný pankáč trošku jako nerespektovat ty nařízení. Jestli jsem to dobře pochopil, že jsi s tím měl trošku problém, jako. A pak to zase začalo blbnout. Takže zkus na to nějak navázat. Jasně. No a tím jsem vlastně začal zjišťovat, že potřebuju se dostat do nějaký větší autenticity sebe. V tom ohledu dělat to jako znitra, dělat to po svým. Že v podstatě
máme tady spoustu informačních toků a spousty takových jako ikon duchovních nebo i různých a člověk vlastně, jak to na sebe nabaluje, tak někdy ztrácí jakoby sám sebe, že to dělá podle nějaký šablony druhýho člověka v podstatě. A i takový ty druhy toho, jako jak tě to ovlivní, jak tě to určitým způsobem jako dává tu šablonu nebo ten model vlastně ne tebe, ale někoho jako druhýho. A to mě nějak vlastně přišlo, že potřebuju sloupnout ze sebe a být prostě tím zdendou píclem, který si i jako více věří, více má sebejistotu v tom ohledu nebát se dělat to za sebe a podle toho, jak to cítím intuitivně, instinktivně, nebo jak mě vede i ten rozum. Super, hele, teď to funguje dobře. Já mám takový pocit, že možná pro lidi by to byl přílišnej šok, kdyby prostě jako z toho vysílání jako rozhlasovýho jsme šli jako rovnou do toho videohovoru. Tak to máme teď takový jako napůl, že nejdřív třeba i tu moji část jako viditelnou a pak postupem třeba v dalších pořadech přidáme i tu vizuální. Víš, aby to jako nebylo pro ty lidi taková rána, že najednou jako vidějí. Jo, že na ně nebudu až tak moc. Jo, přesně, tak budeme dávkovat z dendu po částech prostě. Skvělý, hele. Já potom třeba příště zkusím napojit počítač přímo na kabel k modemu. No, to by bylo, taky půjde jako nějak určitě, lépe. Určitě, to je stoprocentní. Tak zatím to máme jako bankáčský, ale ono to k nám trošku jako patří v tady tom. Zmínil jsi tu dobu toho nějakého tady nějakých těch omezení a tyhle bejkáren a takhle. Kdybych z toho mohl jako shrnout, jo, co nám to třeba přineslo, nebo co to přineslo tobě do toho života, krom toho usebrání do sebe, ale i kolektivně. Jak to vnímáš? Vnímáš to jako nějakou katastrofu, kterou tady na nás někdo jako ušil, nebo si opravdu jako ještě, že jsme zvládli takhle kritickou situaci, že jsme tady nepoumírali všichni, nebo jak ty jsi to vůbec jakoby prožíval? Jako byl na tebe dopad třeba nějakého toho strachu, nebo sám jsi prošel třeba covidákem, nebo jak jsi to vnímal pro sebe? Vlastně v tom prvním měsíci to bylo takový i, že člověk opravdu nevěděl. A bylo to takové jako náročné, jo? Že vlastně i ten strach se mě dotknul a bylo to pro mě vlastně nový, jako pro všechny. A nevěděl jsem, jako co nás čeká, co bude, jestli fakt tady nezačnou lidi padat na ulicích, nebo jako o co jde. Ale v podstatě velmi brzo jsem začal jako cítit, že to taková katastrofa není, že to je něco, co patří k životu, tak jako rození, tak umírání a vlastně je úplně jedno, na co se umře, pokud se umře, protože smrt je ta očista. A takže postupně jsem si začal vlastně jakoby méně dávkovat ty informace a méně se tím jako vůbec zaplňovat a obklopovat se vlastně jakoby lidi, kteří jsou v tom strachu. Vůbec jsem necítil potřebu jako to nějak, jako se nějak o tom hodně bavit nebo nějak to řešit. Spíš jsem to přijímal jako právě vyšší rozměr toho, že je na čase se trošku probrat v tom vědomí a že ten covid je vlastně taková očista toho lidského vědomí na Zemi. Kort, když to vlastně pracovalo celoplanetárně a bylo to opravdu o ne tady jako Česká republika, ale vlastně všechny země se s tím nějakým způsobem potýkaly. A tam jsem začal vnímat, že nás to má možnost upozornit na to, že jako lidé, každý jako účastníci té určité země a toho státu, jsme vlastně nezajímali o to, co se děje. Nebyli jsme účastní na tom dění ve společnosti, ve státu, v naší zemi. A bylo nám to vlastně fuk. A každá ta vláda těm občanům vlastně podle mě ukázala to zrcadlo těch našich vnitřních světů. A tím jsme měli možnost uvidět ty patologie, tu nezdravost, to, co vlastně není v pořádku a na co je dobrý se zaměřit.
Souhlasím, ty jak o tom krásně hovoříš, tak v podstatě jako to je jako přes kopírák, vůbec nemá cenu ti jako pokládat otázku, jak vnímáš třeba konflikt na Ukrajině nebo něco takového, protože ten postup, co si teď popsal na ten COVID, vlastně mi přijde úplně přesnej na každý dění, který přijde v rámci nějaký takovýhle, jako ať už katastrofy na první pohled, budit lidech strach a podobné věci, anebo je nějakým způsobem ovlivňovat, aby se přidali na nějakou nebo takovou stranu a jako urputně jako bojovali za tu správnost a podobně. Vnímáš to, vnímáš tam tu podobnost, takoby? Máš to podobně nastavený? V podstatě chvíli, kdy to začalo, ten konflikt s Ukrajinou, tak pro mě bylo opravdu úplně jako jako lili na blbě Alva Ukrajina. Tyjo, ty mluvíš jako robot, člověče, tyjo. To nám do toho ještě jako pouští asi nějaký tady vole FBI nebo někdo, nějaký drony do vysílání, ty brďo. Díky, to úplně zmutovalo normálně hlas na robota, tyjo. Kurňa, já nevím, jestli v tom takhle pokračovat. Hele, zkus prosím tě přepnout ještě na ty data. Promlouvá z jiný dimenze, ano, okay. Co je píče. Okay. Promlouvá z jiný dimenze, Zdenda, tyjo. Já se ani nedivím, ale zase jako ta odměna je taková, jaká je, že jsme si na Zdendu taky dlouho počkali. Takže mě nějaký okolnosti a věřím, že i diváky jako nerozhodějí, můžeme se u toho tak jako hezky pobavit zase. A možná si i připomenout to vlastně, jak mně přijde důležitý, jak jsme si zase navykli na ten virtuální svět, jak je důležitý nezapomínat se stýkat taky pořád jako lidi, aby jsme fakt nedopadli jak v těch nějakých filmech za mě katastrofických z nějaký blízký budoucnosti, kdy fakt sedíme jenom v těch křeslech. Všechno máme jakoby u tý pusy a všechno prostě jako až na ten dovoz, až pod nos a tohle. To ten covidák nás myslím taky docela jako hezky ukázal, jak jsme si zvykli na to si nechat jako dovážet věci domů a podobné věci. Takže i nám to ukazuje, jak je důležitý se stýkat osobně, protože tam tyhle věci samozřejmě jako nehrozí, jo? Že nám vypadne jako signál, tam to funguje trošku jiným způsobem. Ty mě slyšíš celou dobu, Zdendo? Já tě slyším chvílema taky chraptivě a teď jsi se mi úplně stlumil, tak já zkusím ještě se znovu připojit. Ne, teď to šlape zase úplně skvěle, tyjo. Ale nevím, kdy jsi začal robotizovat, jako kdy jsi převibroval do jiný dimenze a začalo to... Jo, vlastně to v podstatě bylo přesně na tu Ukrajinu. Ty si vlastně jako neřekni nic a ani říkat nemusíš, jo. Pokud teda samozřejmě nechceš rozporovat to, co jsem jako říkal. Jo, to samozřejmě můžeš. Já tě teď mám hodně potichu, tak já bych se zkusil ještě jednou vyhodit z toho chatu a znova se přihlásím. OK, klidně. Abych nemusel mít úplně ucho u repráku. Jasan. Tak do třetice... Roskyslav píše, že se moc těšil, proč jste vlastně přestal dělat ty seriály na YouTube ohledně Čakle a podobně. To bylo super. Nevím, jestli na Zdendu individuálně je tohle otázka, jako protože nevím o tom, že by měl svůj YouTube kanál, vím, že točí nějaký storíčka podobně třeba právě na Instagram a tak. A já, jestli jsem začal dělat, kdyby to bylo jako na mě, seriály na YouTube ohledně Čaker, vlastně proto tady mám Zdendu zpátky, my se určitě k Čakrám vrátíme, my jsme vlastně přestali, jestli si dobře pamatuju, sedmičkou, že jsme probrali všechny, nebo jsme se dotkli osmí a domluvili jsme se, že půjdeme i dál, jo, protože Zenda má informace o nějakých i dalších energetických center, co jsou třeba osmá, devátá, desátá čakra. A já jsem opravdu zažil i při očistě, už je to pár let zpátky, kdy jsem taky jako pracoval na čakře u klienta, která nebyla v tom základním jenom rámci těch typických sedmi, ale opravdu tam byl problém, anebo se bylo tam prostě něco, co volalo po pozornosti a bylo to v tom energetickém centru ještě jako dál. Takže na to se dostaneme taky, mimo jiné Zdenda je skvělej na smrt a podobně. No, se mnou byli, jsou furt, říkám, od té doby právě jako jsme se se Zdendou ne rozešli, ale když jsme domluvali další vysílání, tak já už jsem na svobodný vysílači nebyl, pak jsem ho zval vlastně jakoby k sobě a mezi tím vlastně Zdenda měl tu pauzu, proto teď vlastně vysvětlujem i, proč byl nebo nebyl. Tak ještě jednou, do třetice Zdenečku, ahoj. Ahoj, já jsem omlouvám všem posluchačům, divákům. Ale v pohodě, to je intro na naše další pořady prostě, jo, že mají být připravený na všechno prostě lidi. Přesně tak, a že vlastně žádná jistota neexistuje, to, že si tady zadáme, že budeme vysílat
ještě neznamená, že všechno bude fungovat, jak my chceme a jak si přejeme. Je to tak. Hele, jestli chceš tak pár slov třeba k té Ukrajině, jestli jsi tam vnímal, jestli jsi použil vlastně jako podobný postup, dejme tomu jakoby k tomu covidiáku, co ti fungovalo, anebo k tomu máš trošku jiný postoj. Vlastně vnímám, že právě ten covidiák jako mě vycvičil k tomu naučit se dávat pozornost tomu, co se mnou ladí, a ne tomu, co se mnou neladí. A takže vlastně, když začala jakoby ten level 2 Ukrajina, tak já už jsem se tím začal jenom bavit. Už mě to přišlo jako jenom jako tak do očí bíjící, tak úplně jasný, jako když Neo viděl, jak teče Matrix, ta iluze, tak vlastně úplně takhle jako evidentní, že jako no tak tu hru jako nehraju. No jo, ale vypadá to zajímavě, ale ne díky, tyjo. Když kolem kolotoče, víš, jako na nějaký matějský a jo, ne děkuju. Z toho by mi asi nebylo úplně dobře. Přesně. Ale zároveň bylo třeba zajímavý pozorovat jakoby moje přátelé v mém okolí, který třeba díky tomu, že mají děti, tak ten strach se jim dostal daleko víc pod kůži tím, že vlastně ta jakoby válka není až tak daleko a že klidně může přijít až jako do Čech a podobně a vyhrotit se to jakoby do nějakých hrůz, tak bylo vidět, jak opravdu ty mámy, táty to více umí zasáhnout. A i mi to jakoby říkali, že jako když já jsem se k tomu stavil tím nějakým zdravým postojem a odstupem pozorujícího, tak vlastně jsem to dostával jako zpětnou vazbu. No jo, ty nemáš děti, ty se nemáš čeho bát. Jako. Já dceru mám a postoj mám stejný jako ty, takže to asi není úplně jako relevantní argument, bych řekl. Nic proti tvým přátelům, pochopitelně. Já jsem taky pozoroval, že každý na to reagoval prostě trošku jinak. A vzhledem k té masovosti jakoby, toho nucení, toho konkrétního nebo takovýhleho postoje a jako vnucení té reakce, která by měla být teda jakoby ta správná, je to prostě jako síla, jo. Ono jako nepodlehnout tomu, já se nedivím lidem, kterým tomu podlíhají, jako říkám, jako vůbec se tomu nedivím, fakt ne, jako ta masáž a ten tlak je tak obrovitánský, že jako to ustojí skutečně jako málo kdo. Ale myslím, že nás to krásně učí, jo, stejně jako ten covidák. Přesně my budeme... tak, já vnímám, nechtěl bych, aby to vyznělo, že vlastně se povyšuju nad ty, který ten strach ovládl, nebo který dostal jakoby do nějakých jako stísněných prostor toho pnutí a těžkých myšlenek a opravdu nevědět, co nás čeká, jaká budoucnost přijde. A ta masáž jako médií, internetových nebo mainstreamových, televize, rádio, noviny a do toho, jak se ty lidi mezi sebou o tom ještě baví, to já vnímám jako totální hypnózu vědomí. A ta mysl na to naskakuje a vlastně tvoří ty konstrukce potom jakoby toho vnímání a té perspektivy, jak se na to člověk dívá. A je to v podstatě velmi jednoduchý do toho sklouznout, podle mě. Tak tady Andula píše, že zdraví, že zrovna si nedávno dávala naše videa nebo tvoje videa o čakrách jako opáčko, což je super, protože to doporučuju i zpětně. Jo. To jsou pořady, které jakýkoliv v podstatě na spirituální témata, když jsou kvalitní a já se Zdendou považuji fakt za super pořady, tak mám pocit, že to opravdu jako nepodléhá času. Jo. Jakože třeba za 2 roky už to jako není aktuální, to je prostě aktuální pořád a můžete se jako kdykoliv jako vracet takhle zpětně. A pak je tady taková ta konspirace, který mi nechcem právě podlíhat, že Vlasta píše, že má pocit, že nás někdo záměrně přerušuje a že to bouřka asi nebude. Tak bacha na to, aby jsme právě neuvízli do té úrovně, že po nás jako někdo jde, asi pravděpodobně z Dendo. To je taky přesně takový ten jako model, který se nás snaží, ať chápu, jo, že to může být pro někoho jako relevantní vysvětlení toho přerušování, ale my se asi budeme radši držet té bouřky, ne? Co myslíš? Já bych se taky držel toho jednoduchého naturelu života a toho, že nemusíme za vším vidět ještě nějakou stínovou hru za oponou. Hmm.
že opravdu to pro nás nemusí vždycky znamenat, že po nás někdo jde, když nám někdo ruší vysílání nebo něco se nám nedaří, že jako jsou zatím jako hnedka temný entity nebo jako cokoliv. Protože tím se dostáváme vlastně do nějakého trochu odpojení od té reality, že jo? Od toho přítomného okamžiku. Já jsem se teď vzpomněl na takový vtip, on je teda hodně vulgární, takže já ho malinko jako upravím, i když my jsme teda zvyklí na takový ostřejší jazyček spolu. A s tomu jsme se hodně smáli s partnerkou, že takový ten vtip na Facebooku, kolo jde nějaká paní nebo dítě a brečí, jak si prostě jako stěžuje si, jak je život strašný a tady to. A je tam nějaký takový ten jako boží hlas, ten jméno takový říká, život není těžký, to jenom ty si ublečená sračka. Tak se omlouvám, pokud se to někoho dotklo, ale jsou i některé věci, jako s kterými opravdu jako není nutno hledat nějaký jako další jako konstrukty a souvislosti, prostě některé věci do života patřej a je nutné je prostě brát, že jsou součástí toho života, že jo? A ne zatím hned vším. Chápu, že synchronicita je dost důležitá věc pro mě zejména, ale myslím, že by měla být jako zdravě vyvážená v tom životě. Jo, že pokud opravdu jako za každým pohybem pírka prostě vidíte nějakou souvislost, která na něco jako naráží, tak to máte fakt jako velký problém. A vím, o čem mluvím, zažil jsem něco podobného. Takže některé věci jako umět nad ním taky jako mávnout rukou a naučit se právě čemu věnovat a nebo nevěnovat pozornost je dost podstatný. Je to tak? Přesně tak. Já s tím souhlasím. A ten vtip je o tom úplně jako velmi vypovídající. Takže v tomhle ohledu vlastně mě tam napadlo, když si právě jako říkal ten vtip a ještě ty informace za ním, že teda v podstatě já třeba mám zkušenost, že když roztočím ty energie a otevřu tu svoji bytost jako více, tak opravdu mi to někdy třeba i ruší Wi-Fi, ruší signál nebo vypojuje Bluetooth tím, že jako zvýším tu intenzitu jakoby svých energií, jo, a toho, dejme tomu, té světelnosti. Tak stmavně a uzemní se doprdele. Takže to nemusí být jenom tím, že v podstatě by po nás někdo šel. Hodin kotvu, aby to bylo pěkně na zemi a nikam nám to neodlítávalo. Náš rozhovor a společenství lidí, který tě sleduje a který má rádo vlastně jakoby tvoje pořady a tvoje rozhovory s hostama, protože jim to přináší do života nějaký větší jas a rovnováhu, harmonii a i třeba informace k osvětlení tomu, co se děje okolo nás a v nás. Je tady žádost, kterou bohužel nebudu moc splnit, a to je, jestli by si mohl ukázat propletení prstů na první čakru ve formě mudry. Já si ji nepamatuju, takže ji neumím, takže vám ji nepředvedu. A ty jsi odpojil obraz, takže ty nám ji nepředvedeš pravděpodobně taky. Hele, napadá mě, vždycky je tak ověřený, tak vypadá to, že 5 minut je OK a pak to klekne. Tak se zase odhlaš, přihlaš a budeme to takhle prostě každých 5 minut střídat. Jestli tě to teda příliš jako neomezuje a už ti z toho jako nehrabe, že to bude probíhat tímhle způsobem. Bude pravidelný odpoj přípoj vždycky. Já vlastně dneska budu hovořit úplně s Zdendou bez Zdendy o Zdendovi. dneska tě mám ve svých rukou, hele, Zdendo. Dneska si na tebe moc nových diváků asi obrázek neudělá, protože si mi odevzdá na pospas. No, je tomu tak. Jestli máte nějaký dotazy, můžete klidně směřovat. Ale
opravdu říkám, že mě to nepřekvapuje. Chápu, že to asi někoho může rušit, za to se omlouváme, tohle prostě dopředu člověk nikdy samozřejmě jako neví, jak bude probíhat spojení, protože u zkoušky, dejme tomu, když se spojíme před tím vysíláním, tak to je všechno v pohodě, ale jakmile to spustíme živě, tak najednou ta náročnost jakoby toho internetového připojení na ten přenos je někde úplně jinde, takže kolikrát skutečně jako to je úplně všechno v pořádku, všechno sedí a jakmile to prostě spustíte, tak vám to začne vlastně kolabovat a tohle se v podstatě ohlídat vlastně ani nedá. No, tak teď máme čistou pětiminutovku, hele. Prostor je tvůj, prosím tě, řekni, jak si lidi můžou v dnešní době změnit anebo zlepšit život. A až to začne blbnout, taky do toho skočíme, zase se odpojíš a připojíš, jo? Dobře, dobře. Jenom řeknu, že kdyby někdo chtěl, tak já mu to můžu tu fotku, jak vypadá mudra, poslat na e-mail. Takže potom až v závěru řekneme e-mailovou adresu a lidi můžou napsat a já jim to rád odešlu, jak to vypadá zepředu, zezadu a jak to propletení udělat. Krásný, děkujem. Každopádně v dnešní době cítím, že je důležitý držet se sám sebe, toho svýho nitra, té svý osoby, svýho těla, duše, ducha a na to se zaměřovat. To, co hledáme, hledat jako v sobě a ne jenom někde venku. Tím samozřejmě nepopírám to, že každý z nás potřebuje nějakou inspiraci, motivaci, informační kanál, i klidně nějakýho průvodce tím vnitřním světem, ale i trochu tím vnějším, aby jsme se mohli vlastně zorientovat v tom, co jsou priority, co je třeba tou iluzí, co je to důležitý a na co je dobrý se třeba úplně klidně vysrat. A jak uchopit svůj život, jak ho nepromarňovat, jak nevěnovat pozornost krávovinám nebo věcem, který nás chtějí chytit do toho smyslového otroctví, do té pasti duality a do toho, jak vlastně minout tu svoji cestu. A v tomhle vnímám, že právě napojovat se na svý tělo, na svou duši a na svýho ducha, co by vědomí, je teď ta největší priorita, aby jsme opravdu mohli používat ty svoje nástroje, jako je intuice, instinkt, řeč těla, symboly okolo nás, které nás navigují vlastně na tu cestu, na ten směr. A k tomu vlastně nestrácet tu radost, chuť do života, úctu k životu, úctu ke všem bytostem, včetně sebe. A určitý druh pokory, respektu, soucitu, vděčnosti, což v podstatě opisuje veškerý ty parametry čakrového systému, kdy opravdu člověk, ať chce nebo nechce, tak čakry má v sobě, ovlivňují jeho bytí, v jakém jsou stavu, jestli jsou zabloklí nebo otevřený, jestli proudí zdravě, anebo až moc do plusu, nebo moc do mínusu. A není to žádná jakoby jenom jako ezozóna, ale je to opravdu ten naturální život. Matka Země má taky čakrový systém a tím pádem je to něco úplně prapůvodního. Je to naše osa bytosti, která nás může navigovat, čemu se věnovat, čemu dát pozornost, kde zapracovat na tom, aby jsme se dostali do svého středu, aby jsme byli v souladu duch, duše, tělo, aby jsme neškodili životu, neškodili sobě a aby jsme se mohli stát těmi pravými tvůrci. Krásná pětiminutovka, zatím to je všechno v pořádku, kdyby náhodou ještě, tak se začnu hlásit, když se to začne srát, jo, abys věděl. Dobře, ale my to dáme dneska, uvidíš, že jo? Teď je to já dobrý, to hele. Teď bych tě poprosil, hele, protože ty, já jsem tě už takhle jako představoval, nebo takhle jsem o tobě hovořil, nevím, jestli jsi byl připojen nebo odpojen zrovna v tu chvíli, tak jsem říkal, že jsi takový jako specialista, řekněme to tak, prostě na čakry. A ano. Kdyby se podíval třeba jakoby globálně jako na naší momentálně jako celospolečenskou situaci a podle toho čakrového systému, jak bys to jako definoval? Čím si myslíš, že máme jako společnost, dejme tomu kolektivně, třeba největší problém v těch energetických jakoby centrech, na co je nejsmysluplnější, dejme tomu jakoby zaměřovat tu pozornost, kdybych už byl v
té rovině, že nejenom chci harmonizovat nějak sebe, ale přispět třeba i tomu jako celku. Tak co nám jako společnosti si myslíš z toho energetických center vlastně jako nejvíc hapruje? S čím máme kolektivně největší problémy? Já bych to kolektivně, když bych to takhle vypíchl, tak by to byla druhá čakra, kde jsou témata sebeláska, sebeúcta, sebevědomí. A schopnost odpuštění, tedy propouštět staré prožitky a umět v tom uvidět ten faktor toho, že mi to taky něco ukázalo, učilo a někam mě to navigovalo, kudy jít dál. A tam bych to viděl, že když si vážím a mám úctu k sobě, tak dovedu mít tu úctu k druhým bytostem, tedy ať jsou to lidi, zvířata, příroda, voda, kameny, stromy, i ten vesmír, i ta matka země, tak pokud opravdu mám tu úctu vnitřní, tak už mi to nedovoluje být neúctivej k druhýmu. A to tady bych řekl, v naší společnosti hodně máme, že ta úcta, bych řekl, je dost na bodu mrazu. Často je nasazená maska, taková ta etiketa společenská, jako na voko se jako k tobě chovám slušně, ale myslím si, že jsi úplnej debil. A i takovej ten druh toho egoistického sobectví, což bych řekl, že nahrává na tu sebelásku. Tedy když nemiluju sebe, nemiluju ani druhý, doopravdy. Takovou tou čistou božskou láskou toho velkého ducha, opravdu bez takových těch parazitických tendencí zneužít vlastně toho druhého člověka nebo tu společnost nebo společenství nebo v práci firmu, jo, nebo ten systém jako státní. Vlastně jako ať já mám hodně a ostatní jsou mi úplně u zadku. Tak tam bych to jako viděl k tomu první a třetí čakra taky dost jako na to odpovídá, kdy jednička je o tom uzemnění, ukotvení, stabilním nějakým postoji, zdravým životním, umět odolávat i těm těžkým životním situacím, které se nám dějou, neposrat se z toho. A otázka přijímání, nebejt v odporu, nebejt v boji, nebejt v blokování toho, ať jsou to lidi, situace, nebo já sám. Jo, když já se nepřijímám, tak neumím přijímat ty druhý lidi, akceptovat jejich názor, jejich myšlenky, jejich způsob žití. A taky jsou to takový ty rodinný vztahy a ty nás vlastně propojují většinou, co si nesem z té rodiny, jak to v té rodině bylo, ty programy a vzorce, tak potom takhle přistupujeme k té společnosti. Když jsou podle mě lidi, kteří mají takovou tu láskyplnou rodinu, která je v harmonii a v srdečnosti, v laskavosti, v vzájemné podpoře a pomoci, tak to jsou lidi, kteří to umějí aplikovat potom i ven. Takovou tou kmenovou sílu vnímat, že jsme všichni vlastně jedním, že jsme všichni bráchové a ségry, i ty debilové, i ty krávy. A jenom ještě třeba oni ještě jsou zraněný, nebo nemají zpracovaný nějaký programy, nebo nějaký zlozvyky, nebo odmítají tu svoji temnou část, že jo, a bojujou s tím, tak jim to roste v tom životě o to víc, když s tím bojuju. A ta třetí čakra je vlastně, to jsou ty emoce. A když nedovedu zvládat ten emoční oheň, když nepoužiju tu emoci jenom jako jiskru, jako zážeh do akce, ale úplně vemu ten kanistr benzínu a hodím ho do toho ohně sváru, ať je to mezi jednotlivci nebo skupinama, tak to tam vybuchuje a páchá to ty škody, protože já jsem přeemotivní a vědomě i nebo nevědomě zraňuju těmi slovy, projevuju tu hysterii nebo tu zlobu, tu slovní nebo někdy i fyzickou agresivitu, abych protlačil egoisticky tím bojovým egem vlastně to svoje, bez ohledu na toho druhýho.
To si řekl nádherně, opravdu přesně souhlasím, i to rezonuje s tím, když si vezmu asi jako procentuálně třeba kolik lidí s konkrétníma problémama vlastně nejčastěji, jako mě třeba naštěvuje, anebo se řeší na těch seminářích, co pořádám, tak to bývá asi jako nejčastější témata, tudíž je logické, že se to nebude týkat jenom naší uzavřené bubliny, ale pravděpodobně to bude něco, na co opravdu narážíme jakoby kolektivně. Mě tam napadlo samozřejmě, jak ty jsi zmínil, ono to spousta lidí neví a my se k tomu v následujících pořadech určitě dostaneme, jak jsou vlastně jednotlivý centra mezi sebou právě provázaný, protože oni jsou i na tu přeskáčku, co ty si vlastně už tady jako naznačil, což taky spousta lidí neví a zároveň i nejenom na tu přeskáčku, protože mně přijde, že ta třetí čakra je v podstatě jakoby ta manifestace, že jo, ta vůle to projevit vlastně jakoby v té hmotě a pokud máme ty spodní centra vlastně jako zanešený, tak mi to nejenom blbě projevujeme, ale ještě projevujeme blbě blbý věci, jako, jo? Že to je jako upgrade tý jako tý nevyzrálosti v podstatě, že jo? Že přesně tady to, že buď to má, třeba máme často ten solar do toho plusu, že se urputně snažíme prosadit, ale vlastně jakoby stín tý nevyzrálý druhý čakry, nebo i tý první vlastně, a pak jako fakt jako ze sebe lítáme a vrháme fakt jenom ten bordel a ty sračky, no, a to je potom průser. Když jsme se dotkli už těch jednotlivých prvních třech, pojď klidně dál, teda, jak jsme na tom třeba ta 4, 5, 6 a 7, teda bychom to asi jako uzavřeli, dejme tomu pro dnešek, nepůjdeme do těch dalších, to si necháme do následních pořadů, ale pojďme se podívat z tvýho úhlu pohledu, jak jsou na tom teda ty energetické centra kolektivní v rámci té společnosti, nebo jak je ty vnímáš takhle. Ano, ano. Ta 4. čakra je to srdeční centrum, kdy vlastně 1. a 7. jsou propojené takovým kabelem, 2. a 6. jsou propojený, 3. a 5. také a ta 4. je takový středobod té naší bytosti, kde se můžeme otevírat té nekonečné lásce Boha, stvořitele, velkého ducha, vesmíru, jak si to kdo nazývá. A pokud tam máme zranění nespracovaný typu zlomená srdce, zklamání, zrady, smutek, taková ta ztráta té radosti, chuti do života, která se prožívá jako v 2. čakře, ta radost bydlí a 4. ji prožíváme. A pokud potřebujeme spínače pro radost, neuvědomujeme si, že radost nepotřebuje důvod, tak přichází vlastně opravdu takový jako zavření nebo vytažení těch černých praporů, jako když v pohádce umřel král, tak my vytáhneme ten černý flor a držíme si smutek, choulíme se jakoby těmi rameny, schováváme tu hruď, aby už nás náhodou někdo nezranil. I přesto, že vlastně každá ta jizva na tom srdci v nás otvírá větší jemnocit, větší vnímání, cítění, že lepší je mít srdce zjizvený než kamenný prostě. A tady potom jsou ty dvě polohy, zase ten plus, mínus a potřebujeme najít jakoby tu neutralitu těch nábojů, oprostit se z té duality a najít ten středobod a spojit to do jednoty. Tak většinou při disharmonii té 4. čakry, tak člověk buď hraje sebelítost, lítost a hru na oběť, že mu někdo dělá ošklivý život nebo zlej život. A pak tam taky probíhá v tom velkým plusu altruismus vlastně toho typu já všechny zachráním, já všechny spasím, já všem pomůžu, na sebe úplně seru, protože jakoby vyplejtvávám svou energii pro sebe, nejenom pro ty druhý. A v podstatě dochází tam k tomu rozmělňování se pro druhé, zapomenutí na sebe. Ten protipol je zase to, ten egoismus, kdy co nejvíc urvat jako tu hromádku si tu svou a ostatní prostě ať klidně zdechnou. To mě nezajímá. Ta 5. čakra je hodně o té čisté komunikaci, o tom sebevyjádření, o necenzurování sebe, být autentický, když jsem nasranej, tak to projevím, ale nemusím u toho střílet ty jedovatý slova, jenom to věcně sdělím, samozřejmě klidně s nasraným obličejem, protože to k tomu patří a umocní to ten efekt toho toku informačního pro toho člověka nebo tu skupinu.
ale zároveň vlastně vždycky je důležitý vědět, co chci těmi slovy docílit. Pokud nemám jako ten záměr a tu metu, o co mi doopravdy jde, tak ta komunikace vlastně není čistá, není čirá a tím se potom jakoby pokřivuje celý ten efekt toho, který to potom přinese, tu zpětnou vazbu, jo, tu sebereflexi vlastně i jako, která tam potom docela chybí a hodně se to tady týká jako kritiky, kterou je dobrý v podstatě opustit, protože jako kritizovat někoho druhého je dost jako mimo mísu, protože ani po letech třeba spolužití toho člověka neznáme úplně důkladně. Natož, když ho vidíme jenom v nějakém pořadu, v novinách, ve zprávách nebo někde v časopise. Nebo i na ulici člověka, o kterém víme úplnou prdlačku, co zrovna prožívá, co už všechno prošel na té cestě, jaký útrapy, bolest a strádání vlastně musel zvládnout. A že třeba opravdu sotva stojí na nohou, aby vůbec jako přežil. A my si klidně dovolíme ho skritizovat od hlavy k patě, proprat do posledního chloubku, jaký je to idiot nebo jaká je to blbka. A přitom nevíme vůbec nic, jo. Takže i umět naslouchat, umět se otevřít názorům, pohledům, myšlenkám druhého člověka nebo skupiny, to se hodně taky týká tady té čakry a řekl bych, že právě to nám tady chybí. Jo, my ve dvou minutách jsme schopní v podstatě vytvořit verdikt, odsouzení a zavření do nějaký škatulky kohokoliv, včetně sebe. I vykonat popravu rovnou. A přitom to je vlastně dost... Jo, jo. A přitom je to dost mimo mísu, protože nemáme kompletní informace, nemáme to načtení, to nacítění toho člověka, což dobře znáš, když pracuješ s lidma, jak to chvilku trvá to navnímat. A pak ještě potřebuješ ten příběh nebo ty slova toho člověka, aby se z toho stala ta objektivita a aby tam neprobíhala třeba i manipulace nebo vkládání osobního vnímání skrze svoje zkušenosti, ale vnímat ty jeho zkušenosti, jeho příběh a tedy i ty jeho příčiny jakoby toho problému v podstatě. Souhlas. Ta šestá čakra nás učí přítomnému životu. Nebabrat se v bolesti minulosti, ale naopak umět tam nahlídnout s nadhledem, že nás to hodně obohatilo, hodně nás to posunulo, hodně nás to naučilo. Takže to bylo vlastně v pořádku. Dát tam tomu zase tu neutrální polohu toho vhledu. A zároveň umět vnímat to, co žiju teď. To už je teda ta sedmá čakra, ale v tom přítomném životě neplavat někde ve strachu z budoucnosti nebo v bolesti z minulosti. O to hodně jde. Umět opouštět to hodnocení, kdy místo toho dáme tu pokoru k těm, jako ke svýmu životu a k životu druhých bytostí. Že to není žádná prdel, život je zázrak, ale je to taky velká šichta a rychta a velká práce. Opravdu ta každodenní prožívání, každá minuta, hodina, půl den nám umí dát zabrat. A když tu pokoru máme, do toho použijeme ten ptačí nadhled té perspektivy uvidět více souvislostí, jako když vylezu na střechu baráku a vidím celou tu krajinu. Místo toho subjektivního nahlížení jenom tam, kam dohlédnu, jako z té země. A tam často se to míjí vlastně v té objektivitě a ta subjektivita a pak máme to, ty soudy, zase rychlý, ale přitom jsme mimo mísu.
hodně nám ta šestá čakra pomáhá propojit, protože tam je, nebo mělo by být, ne vždycky tam je, je potřeba na tom zamakat, aby se tam usadilo naše vědomí, které propojuje nás s naším duchem, tou úrovní toho velkého nadhledu, toho vnímat jednotu, celek, to, že všechno je propojené takovou světelnou pavučinovou sítí a když já někde vypustím ty hovna svoje, že to nezůstane jenom kolem mě, ale teče to v podstatě po celé republice, po celé planetě, do celého vesmíru. A že tedy já mám velkou moc ovlivnit vlastně to dění, že nejsem jenom kapka v moři, ale každý člověk, každá bytost, to, co vyzařuje, tím přispívá k tomu kolektivnímu žití, bytí. A přichází vlastně ta zodpovědnost za svoje chování, za svůj život, za to, jaké mám volby. Protože volba je to, čím je to ten náš nástroj, kterým máme možnost tvořit ten náš život. A podle té volby dostávám tu odpověď od toho života v podobě lidí, v podobě situací, v podobě toho, jestli se mi daří nebo nedaří. Jestli vlastně životu a sobě škodím, anebo prospívám. V té sedmé čakře vlastně už si nás takzvaně přebírá stvořitel, jako u první čakry, když nás matka země vede za ty kořeny, tou životní cestou, pokud jsme napojení, tak ten stvořitel nás taky jako vede, nemyslím jako dítě za ručičku, který je nesamostatný a potřebuje toho tátu, aby ho vodil, ale přes určitou intuici a věmy a symboly kolem nás nám může, a i tu synchronicitu nám může vlastně ukazovat ten směr. Dokážeme hledat takovej ten důvěrný vztah k Bohu, ne ho mít jako modlu a cítit se jako červ v prachu, ale být jako rovnocenný. Ty jsi to říkal krásně v tom rozhovoru s Pierrem, bohorovnej. A to mně přišlo jako moc hezký, protože on je to opravdu náš parťák, náš kámoš. Není to žádný nepřítel, žádný hajzl, který nám chce ubližovat a škodit a překážet na životní cestě, ale zajišťuje určitý druh té spravedlnosti, toho, když škodím, tak se mi vrací jako bumerang to škodlivý, že jo, to toxický. A je důležitý tady vlastně u té čakry vděčnost oproti zavírání se právě tomu vesmíru, tomu Bohu i tomu, že nejsme jenom maso a kosti, ale jsme vlastně víc. Jsme jako v Avatarovi ukotvený vědomí tady v té schránce toho těla a prožíváme v té hmotě ty zkušenosti a učíme se. Ale pokud ne, tak bráníme tomu pohybu neustálému, tomu té vývojové lince celého vesmíru v podstatě. A tedy bráníme i vývoj jako našich rodů, našich rodin, ta evoluce hmoty a evoluce ducha, bych to tak jako nazval. A to samozřejmě, jako když dáš do řeky stavidlo a ta se začne vylejvat všude okolo místo do toho koryta, tak se tak jako rozplizneme v tom životě, jo. No, takže v tomhle ohledu řekl bych, že každý z nás má na čem zapracovat v té míře těch našich energetických center, čaker, čakramů, našich vstupů do bytosti a i výstupů zase z bytosti, těch energetických proudů, světla, lásky, vibrace, čistý nebo zanešený. A člověk nemusí být opravdu jako indický příslušník, hinduista nebo buddhista.
buddhistický mnich, ani se nemusí cítit jako duchovní bytost, protože tou jsme od narození. Náš duch se propojuje s tělesnou schránkou a tím jsme duchovní bytost. To není nic jako mimo nás a ty čakry taky nejsou někde mimo nás. Ovlivňují vlastně orgány v těle, funkci těla, ovlivňují to, jestli máme dost energie nebo hodně málo a ovlivňují vlastně to vědomí žití a bytí a i tu tvorbu. Nádhera. Ale zatím to funguje super. Já myslím, že se to nějakým způsobem vyladilo. Hodil z kotvu, děkujeme. Už to funguje dobře. Musíš mín čerpat toho Otce Stvořitele. On nám to pak ruší vysílání. Já vím, že tobě je dobře, že jsi na to zvyklý, ale spojení to nezvládá, takový to internetový. Napadla mě k tomu věc, ty jak jsi hovořil o tom, co vysíláme do toho prostoru, tak já jsem si vybavil, Jára Dušek to zmiňoval někde při návštěvě nějakého toho šamana tady, který se ptal, kam splachujem ty hovna. Jo, že mu přišlo fascinující se zamyslet nad tím, že si myslíme tím, že to hovno spláchnem, že jako zmizí. A už se jako netýká našeho života, ale ono někam putuje. A úplně ideálně je, že se pak k nám vlastně paradoxně jako vrací, že jo, skrz tu vodu, kterou pijem. Protože to je nějaký čističky, že jo, tohle. A on tam ten šaman říkal právě jakoby tu vtipnou situaci v tom, jako a tohle, a to hovno pluje kam? Jako, jo, do té řeky. Aha, a ta ryba je odkaď, tu, kterou mám tady na tom talíři. Z té řeky, jo, ne, díky, nebudu. Jo, že úplně, to, jak tam otevřel ty souvislosti, které prostě ty indiáni, nemyslím jako jenom ty v těch pralasech, ale lidi tohle si uvědomující, v podstatě, jak vnímají jako určitý typ samozřejmosti. A napadlo mě to, že to je i častou věc, kterou se setkávám a bohužel to bývá omyl na té duchovní cestě, že lidi mají pocit, že co vysílám, to se mi vrací. Takže se pořád snaží být právě jakoby v tom plusu tlačit na tu dobrotu a že já budu na všechny hodnej, na všechny milej a pak se mi bude skvěle dařit, ale já vyzařu do prostoru neautentičnost, proto se s neautentičností setkávám, protože já nevyzařu to, kým jsem, já vyzařu to, kým chci, aby mě lidi viděli třeba. Jo, to je fakt velice častý problém, s kterým se jako setkávám, že ty lidi pak jako, no já pomáhám už úplně všem, jako na sebe úplně seru. Nikdo si toho neváží. Mám pocit, že všichni zneužívají akorát. Já už fakt nevím. Říkám, tak paradoxně, naučte se ten opak, jak je to v té rovnováze, že jo. Tak tohle jsem si vzpomněl, když jsi o tom mluvil, když jsi hovořil o tom, jak nás matka zem vede krásně jakoby za ty kořeny, tak jsem tady koukal na obraz, který mám od Lucky Svobodový, jako nádherný, ten, v tom vidíte nekonečně furt něco novýho pokaždý a zrovna jsem si všiml nový obrazu, že je tady ta hlava toho Stonehenge, víš, takový ty, nebo jestli to je Stonehenge, to jsou taky ty kameny, ale já vidím takovou tu hlavu, myslím, že to je na Novém Zélandě, víš, takový ty jenom obličeje kamenný z té země. Tak to tady teď vidím, že to tady mám taky v tom obrazu. To nebude Stonehenge, ale je to pecka. To je nádhera. A je to jako velká pravda, co říkáš, protože ono, to je vlastně, jak jsi to popsal, jo, já už vlastně jakoby dávám jakoby to dobrý, ale je to vlastně maska, protože já jdu přes sebe, když je mi na hovno, když je mi na píču, a za každou cenu nasazuju ten úsměv a pozitivitu a furt všechny budu oblažovat jakoby tou svojí jako radostí nebo jako čímkoliv zrovna jakoby tam frčí. Ale není to opravdový. Teď mi zrovna není takhle, abych to dával ze sebe tohle. Protože mám velký smutek nebo nemůžu něco strávit nebo nestojím stabilně. Jsem z něčeho úplně, úplně rozjebaný. A to opravdu, když jako já někde přikreju, tak to je vlastně potlačení toho stínu nebo té temné části naší bytosti. I toho, i té temnoty venku, vlastně, která je součástí jakoby té jednoty v tom duálu světlo tma, že jo, ale všude je obsažený obojí. A pokud vlastně já jdu přes tu masku, přes tu iluzi, no tak to nemůže doopravdy fungovat. Je to tak. Já teď zrovna koukám otázku, jsem si tady poznačil, která vlastně s tímhle přímo souvisí, takže já se tě zeptám na to. Když člověk žije jenom pro druhé, tak může onemocnit na srdce? Je to možný? Ano, tam je to tak, že vlastně tam probíhá to rozmělňování se pro druhé. Tedy dávám všechny okolo sebe na první místo a já jsem někde na konci řady a většinou se na mě ani nedostane v té osobní pozornosti. A
když si to představíme jako kytku, kterou přestaneme zalejvat, tak ona postupně uschne, zvadne a umře. A jde to zajít do takové míry, že člověk opravdu dostane infarkt, nebo se mu ucpe karpální tunel, nebo přestane mu prostě tlouct srdce, protože to duševní srdce přestane být jakoby živý, vyživený. A jak jsou spojený orgánem vlastně duševní srdce a srdce naše fyzický, tak ono ztratí vlastně tu životní energii, tu sílu. Mně přijde zajímavý, když si představím tu energetiku vlastně jakoby toho srdečního centra, tak když si představím opravdu jako orgán, který je energetický, a když všem to srdce rozdávám, to fyzicky jako pravděpodobně nebude nikdo schopen takhle jako dát, jo? Že si jako otevře ten hrudník a tady máš mý srdce. To je spíš symbolika, nedoporučuju to praktikovat jako tohle doslovně, ale skutečně, když opravdu někdo jako rozdává tu energii z toho srdce, tak mám pocit, že mu opravdu jako nezbývá dostatečně pro sebe, že nejdřív potřebuje nasytit, aby pro něj byl ten zdroj té lásky jako nekonečný, právě spojený s tím Otcem Stvořitelem i s tou zemí, a pak se může dělit od rána do večera, jo? Pak mu nikdy neubyde. Ale pokud tohle opravdu tohle v tom vědomí skutečně není a můžete si to takhle ověřit, jestli v něm jste, jo? Tak vás to prostě bude vyčerpávat, padnete prostě jako na hubu a je to opravdu, jako byste si to srdce vyjmuli z hrudi energeticky, ale pokud ono nemá tu energii toho srdce a je to čistě jenom jakoby ten orgán, tak jako to pak nemá smysl v podstatě, ono pak nefunguje, jak má, a samozřejmě se narušuje, anebo přestane fungovat úplně, ta energie se od něj dostane jako příliš daleko, anebo opravdu si tam nenecháte nic pro sebe, no tak už to srdce nemá energii. Já myslím, že ten pohyb tý, to, co potřebuje tu energii, to srdce, si myslím, že je evidentní, jakože se namaká, že tý energie potřebuje dost, jako myslím, že to je docela zjevné. Přesně tak. Skvělý. Naprostý souhlas. No. Úplně to krásně jako ještě doplnil, že opravdu a takhle to funguje s každou čakrou a s každýma částma toho těla, kdy třeba druhá čakra jsou ty močové cesty, pohlavní orgány, močový měchýř, lymfa, klouby jako kyčelní, bederní páteř, všechny tři střeva. Jo, takže když třeba nemáme strávenou minulost, tak nám blbě jako fungují ty střeva, protože tudy jakoby symbolicky prochází ta minulost. A pak jsou to lidi, kteří třeba chodí jednou týdně kadit a nejde jim to častěji. Jo. Trpí vlastně tím, jak to v sobě má, jak nosí ten toxický odpad. A i ta první čakra třeba může bránit jako vylučovací cesta jako prdky a konce tlustého střeva. Tak vlastně, že opravdu je to zavřený, je to v křeči. Zajímavý, tyjo. Teď jsem si vzpomněl na jednu věc, že opravdu jako to s kým může být úzce spojený, ty problémy potom i do té fyzické roviny, jo. Protože jsem měl i spoustu lidí, kteří opravdu měli problémy jako s vylučováním, ať už třeba prošli nějakýma operacema, nějaký zkrácený střeva, nějaký vývody a takovýhle. Všeli různý jako dobrůdky a skutečně jako ať si někdo říká, že jsme nebo nejsme blázni, já jsem tam fakt jako našel. Ideálně i s porozuměním toho klienta opravdu jako souvislosti, odkud to prostě jako pramení. A fakt to bylo jakoby z té hlavy nebo od té duše jako fakt signál, že je potřeba něco změnit. Ne, že by tam jako člověk jako něco blbýho spolknul. Takže jsem si vzpomněl na jednu zajímavou věc, tak jak si, ani nevím, proč mě to jako napadlo, jo, ale já miluji, jak máš na tom Facebooku, jak ti vyskakují takový ty vzpomínky, víš, jak je vždycky připomene něco za rok, nebo před rokem, vzpomeňte si, kolik je to samo nabízí. Je teda zvláštní, že ve většině případů už mi to nabízí nějaký příspěvky z minulosti, jak už neexistujou. Víš, že už jsou dávno smazaný, takže mě to vzpomeňte si a příspěvek neexistuje, nejde zobraz, říkám, aha, tak to už někdo smazal dávno, co jsem tady kdysi jako sdíl, to bývá poměrně často. Ale teď jsem si vzpomněl a opravdu, když třeba řeknu, tak já na šťávě jako moc nejsem. Zkoušel jsem všechny možný jako typy nějakého stravování a zkoušel jsem pochopitelně nějakou vitariánskou nebo nějaký jako jenom opravdu být na ty šťávách. Ale loni nebo předloni, to už budou možná dva roky, možná díl, nevím. Tak mě to dohnalo k tomu dva roky asi pravděpodobně. Že mě chyt záchvatý dny a já jsem opravdu jako najel na celer a fakt jsem jel jenom ty šťávy. Jo. A je zajímavý, že to přišlo fakt na den přesně, kdy teď jako já trošku pracuji na váze, nějak se svou malinko teď jako trošku něco dělám. A mám k tomu trenéra, kde jsem neočekával to, že on mě jako nadhodí zrovna tady tu situaci a říkal, hele, teď víkend budeš prostě jenom na šťávách. Jo, dopoledne ovocný, odpoledne zeleninový. Říkám, OK, pro mě to není nějaký problém, protože říkám, že člověk je na to vlastně jako zvyklý. Ale zajímavý, že fakt první den jsem se napil toho prvního jako očkevněnýho, nebo ne očkevněnýho. Já to piju s tou dužinou, ale je to namixovaný, že jo? Takže jsem jako to v podstatě jako No, je přesně smutíčkováč. Takže jsem to jako vypil
a koukám teď na to a fakt v tu chvíli, kdy jsem, že já mu všechno fotím a posílám mu, jako a mě kontroluje, a v tu, když jsem to odeslal, tak jsem se koukal zpátky vlastně a na té sociální síti mi vyskočilo, jo, 2 roky v tento den a přesně jako, že jsem si udělal to první smutíčko, že jako i ta synchronicita, jak jako krásně funguje. Teď jsem byl, ano, třeba náš trenér teď měl jako zápas a dejme tomu, že mu úplně nevyšel podle představ, prostě prohrál, to patří do toho MMA. A taky mi psal, říkal, hele, já jsem 17.6., což byl ten den toho zápasu, přesně před třeba 5 lety, na den přesně, měl ten samej, měl taky zápas, taky jsem ho prohrál. A dokonce i ten trenér toho mýho soupeře byl stejný jako u tohohle. Říkáš ty, jako, že by to vycházelo až takhle jako fakt jako na den, jo, to už jsou takový zvláštní náhody samozřejmě, že když se nad tím člověk takhle jako zamyslí, tak jsem rád, že mi to někdy jako připomene, že třeba tehdy jsem byl do toho cyklu nějaký očisty, vedený tím božstvím třeba skrz tu nemoc, abych se třeba vyčistil, teď jsem, ano, vedený skrz třeba někoho, kdo mě jako provádí třeba tou redukcí té váhy, nebo mě tak jako na mě dohlíží, nebo tak. Ale že to jsou nějaký cykly, které jsou třeba jako přirozený a je jedno kudy, když je to v náš vlastní prospěch, kudy nás ten život vlastně jakoby k tomu navede, že to může být i tak, a pak se podívám, říkám, to jsou moje cykly v podstatě, jako, jo, a i to přišlo v tom ideálním období, třeba nějakým jako fakt jako před tím létem, nebo ke konci toho jara, aby opravdu člověk jako se fakt jako dočistil, když na to třeba prděl, fakt zajímavý věci, ty. No je to super, a jak to říkáš, tak mi tam skáče vlastně, že ten čakrový systém je vlastně takový středobod toho dění. Jo, že v podstatě to, že třeba někdo blbě kadí, tak to je spojený s nějakou čakrou, že někomu hapruje srdíčko, nebo má problémy třeba s nespavostí, nebo s mozkovnou, nebo krční páteří, rukama, karpální tunely, třeba záněty, šlach a další věci, štítná žláza, zánět žaludku, blbý játra nebo bolavý ledviny, tak ono to všechno jako opravdu má tu souvislost toho propojení a ta synchronicita právě může přicházet i přes ten venek, že se nám spojí taková mozaika informací, takový jako puclovej obraz, který se postupně skládá v tom ohledu, že mi to vlastně jako v nějakém cyklu se obejde a potká se to v identické situaci. Zároveň mi to může vlastně navigovat k nějaký jako té tělesné části těch orgánů a funkcí a propojit to jakoby i s tím duchovním a duševním rozměrem a mentálním a třeba to zjitřit nebo otevřít nebo připomenout něco, co jsme nespracovali, nebo kde jsme v nerovnováze, kde nejsme v harmonii, kde nežijeme takovou tu to jako světelný, nebo takový toto pravý, opravdový žití v tom komplexu vlastně tělo, duše, duch. A takže každou tu čakru jde použít jako mapu, vlastně jako co nám tělo říká, když ta duše komunikuje s náma přes to tělo, tak nám vlastně dává ty indicie. A když si to pak rozdělíme na ty patra, těch 7 pater, 7 čaker, a naučíme se znát, jak to funguje v té souvislosti harmonie, disharmonie a projevy skrze orgány nebo části těla nebo psychiku, tak se můžeme naučit vlastně být takovej autopsychosomatický diagnostik, jo? Že si to umím sám v sobě najít a pak k tomu udělat ty kroky. A když mám třeba blbý ty střeva nebo trápí mě ta dna, tak v podstatě i tím jídelníčkem na chvíli změnou nebo vyladěním můžu podpořit tu funkci té čakry jako fyzicky ve hmotě a zároveň otevřít tu energetickou cestu. A i opačně, jo, zase harmonizací čakry můžu podpořit funkci orgánů. Já širik vnímám, že jsem to neřekl úplně přesně, jak to jenom uvědomil pravou míru, co jsem změnil toho trenéra, že to nedopadlo jako dobře, nebo takhle, dopadlo to úplně skvěle. Akorát v ten daný moment jako je těžký si to uvědomit. S odstupem času pochopíme, proč jsme v životě potkali ty situace, které jsme potkali a že opravdu měli významný efekt a jenom my nějakým úhlem pohledu je můžeme v podstatě jako deformovat a dělat z nich něco jiného, než to ve skutečnosti bylo. A já opravdu vnímám každý nádech, výdech, každou zkušenost v životě jako požehnání, která prostě pomáhá růst vlastně jako
jakoby té bytosti nebo té duši uvnitř toho člověka, ne každý je schopen to vidět. Tak to jsem chtěl jenom narovnat, aby to lidi nechápali, že když se jim v životě něco třeba jako nepovede, protože asi třeba je to dobrý příklad, že když jdu do nějakého zápasu, takže pravděpodobně chci vyhrát, že jo? A když prohrou, jako že jsem zklamal, nebo že se něco zkazilo. Ne, neskazilo se, prostě zase to bylo něco, co prostě jako je skvělý. Já neměřím třeba život podle výher a proher, protože kolikrát ta nejhlubší prohra je ve skutečnosti to největší vítězství, že jo? A obráceně. Když si člověk myslí, že jako úplně nejvíc vítězil, tak možná akorát tak jako zaspal úplně zbytečně a nechal si tím třeba poblouznit a podobně. Takže to jsem chtěl jenom jakoby asi narovnání, aby to třeba lidi jako nechápali třeba špatně individuálně u sebe, kdyby procházeli zrovna nějakou prohrou a měli by pocit, že ji tak jako mají jako vnímat, protože to zrovna ty jako prožívají. Uvidíte, že za x let, tak se podíváte na tu situaci zpětně, že ji vůbec takhle vnímat nebudete. A doporučuji a skutečně to funguje a jde to, dokonce když se to člověk jako naučí, protože jsem se to učil taky a daří se mi to díky bohu, tak jako už v tu danou situaci, kdy to prožíváte, tak rovnou se můžete přetočit do těch za pět let a říct si, hele, za pět let stejně se nad tím pousměju a budu opravdu jako se tomu smát. I když to byl rozchod, rozvod nebo něco jako těžkýho, tak proč to neudělám rovno, když vím, že tam stejně budu. Jo, ne se jako tlačit na sílu, jako musím být happy, nic se nestalo. To ne, ale jako zbytečně nad tím jako neulpívat. Stejně vím, že opravdu za pár let se tomu zasměju. To vědomí tady bude. A můžu si to ověřit tím, že teď se podívám do přítomnosti, podívám se pět let zpátky a co mi tam jako přijde dramatického. Ano, někdo tam něco nalezne, jo, a to je hned dobrý vodítko tomu, jako se sebou něco pořešit. Jakmile ve svým minulosti nacházíte cokoliv, co byste chtěli, aby bylo jinak, tak tam máte asi pravděpodobně něco, ne špatně, ale mohlo by to být přenastavené jinak, možná jste se blbě nastavili. A poslední věc, kterou tomu dodám, co mě inspirovalo, co jsi hovořil, a když jsme u toho vylučování, tak bylo skvělý, že já jsem měl možnost opravdu jeden den mít konzultaci. Pamatuju si s paní nebo slečnou, to už si teda nevybavuju, v jakém bylo jako nastavení v tady tom jako poměru. A jedna si nemohla odpustit, jo. Furt měla ten pocit, že musí odpouštět, jo, sobě. Takže opravdu jí několikrát za noc nutilo nutkání jít na záchod, ale nic z ní prostě jako nevyšlo. Jo, a bylo to samozřejmě velice nepříjemné, už to bylo chronický, dlouhotrvající a tohle. A to byl ten pocit, že jako musím být furt lepším člověkem. Jo, že musím u sebe najít něco, co bych si měl jako odpustit ve finále. Říkám, proto ti to nejde, ty to hledáš, jako co bys si furt odpustila, ale není co. Tohle nebylo, že si udělala něco špatně, to bylo, a v rámci té synchronicity, když se na to podíváme z toho nadhledu, tak to vidíme, ty souvislosti, říkám, to bylo úplně přesný. Tak co si furt chceš odpouštět, proto ti to nejde, nemáš co, že jo. A hned druhý den na to prostě, jiná klientka, a ta přišla s opačným problémem. Jo, že se opravdu počůrává prostě, jakože je už plná toho a měla by si odpustit, je plná toho, co by si měla odpustit a nedělá to taky, to prostě jako uniká opravdu takhle. I třeba, co si pamatuju, jak zmiňovala, že na ní jenom jako zvýšil hlas otec a opravdu v dospělosti, jo, to se nebavím o dětech, tak opravdu se prostě pomočí, jo, že jo, počůrá, takže to jsi mě připomněl, jak miluju to, jak mě samozřejmě učí ten život, jako, že ke mně koliká posílá ty lidi, kteří ti přesně ukážou třeba ty hranice, že to není jenom takhle, nebo jenom takhle, druhý den prostě ti přijde ten člověk a ten ti jako krásně přesně na to téma prostě to předvede. Miluju život v tomhle, je úplně neuvěřitelný a úžasný. A doporučuji i ten svět takhle jako vnímat. Jo. Dneska jsem o tom zrovna uvažoval, než jsem měl právě na vysílání s tebou, tak jsem byl na solárku a když jedu zpátky, tak jsem jako přesně uvažoval o tom, jak je ideální nastavení, když člověk se opravdu jako nastaví na to, že komunikuje s božstvím non-stop. Vy s ním nemůžete přestat komunikovat a komunikuje skrz všechno, co potkáte. I skrz ty hovna, i skrz ty problémy, i skrz jako cokoliv, skrz každého člověka. Vy nerozmlouváte s osobou, vy mluvíte sami se sebou, ale se svým vlastním božstvím uvnitř toho člověka, který vám jde v podstatě naproti tím, co vám sděluje. Proto jsme se dostali jako okruhem k tomu jako souzení v podstatě nebo odsuzování druhých. Odsuzujete jenom svý vlastní programy v druhých lidech jako a podobně. To je úplně geniální. Promiň, že jsem si vzal tak dlouho slovo. Ne, to je v pořádku. To je, jo, ty to máš, jako ty vždycky, jako když mluvíš, tak máš co říct. Takže je určitě super to takhle jako prolínat a pěkně to skládat společně, protože mně to přijde jako důležitý, že pak pro ty lidi je to jako pestrý a můžou se tam najít, jo, že každý, jako ty i já, máme tu svoji formu toho, jak to říkáme a co říkáme a já si myslím, že nám to hapruje, možná proto jsem měl tak dlouho slovo, hoď si tam prosím tě upgrade. Tudíž dáme restartík. Tím, jak to jede, jakoby potom zase v tom společném obrazu, který spolu tvoříme,
v tom jakoby informačním i energetickým, tak protože... Je tam i už i velký zpoždění časový, pravděpodobně, takže ty jsi mě slyšel asi až teď, to je jedno, pojď tam upgrade, počítám s tím, že ho tam hodí. Mezitím tady mrknu teda na otázky. Na vyprázdňování pomůže vyčistit střeva a pak už je to jedno a nezáleží na těch čakrách. To je věc, jako jestli bylo dřív slepice nebo vejce, že? To je jako neustále v úvozovkách jakoby problém, jestli stačí pracovat na té materiální úrovni a změním i tu energetickou, nebo stačí pracovat na té energetické a ono to ovlivní a změní tu materiální. Myslím, že každý člověk tohle má fakt trošku jinak a ideálně je pochopitelně pracovat na obou současně, jo? Protože pokud bude problém v energii a změním to v té hmotě a energii nezměním, tak mi to ta energie zase přetransformuje do toho samého problému. Pokud to změním energeticky a nebudu tomu věnovat žádný výrazný smysl jako materiálně, tak můžu zase dopadnout tím, že ta materie v podstatě, jo, opravdu fyzicky mi to může zase nějakým způsobem navrátit zpátky. I když samozřejmě trošku se přikláním k tomu jako víc k té energetické stránce, jakože tam mi přijde jako důležitá nebo prioritnější, ale je to jenom úhel pohledu. Vítám tě zpět po upgradeu. Děkuji, děkuji. Ale můžeš asi za sebe taky odpovědět, protože tohle otázka zejména bych vnímal na tebe. Na vyprazňování pomůže vyčistit střeva a pak už je jedno a nezáleží na těch čakrách, takže jestli jako dám přednost té fyzické stránce a tím vyřeším i tu energetickou. Já jsem na to trošku jako něco řekl, tak jak to vidíš ty? Já vnímám, že vyčistit střeva nebo detoxikovat nebo odparazitovat je jakoby ten jeden krok, kterým můžu ulevit vlastně tomu projevu, který mě upozorňuje na nějakou vnitřní nerovnováhu a tedy ty střeva opravdu souvisí s tou druhou čakrou. Ale pokud já to nevyřeším v té úrovni druhé čakry, když to bude buď to odpuštění nebo nějaký bloky k rodičům, bloky sami k sobě, nebo jo, jakoby různý, nebo sexualita, princip muže, ženy, vnitřního dítěte, tak pokud to nevyřeším a udělám to jenom tou z roviny hmoty, tak se to může vracet. Může to mít jakoby ten relaps toho návratu, že to znovu třeba se začne ukazovat. Jo, že to vyprazňování bude zase blbnout. Skvělý, souhlas. A to je stejný... to, co jsem zaslechl, jak si... Pokračuj, Zdeno, my tam máme jenom trošku časový zpoždění, bohužel, víš, jak je blbý to spojení, tak já když řeknu, jo, tak ono to vypadá, že ti jako skáču do řeči, ale to, ono to je tou prodlevou časovou. Jasně, chápu. Hovoř dál a mezi tím ti tady hodím otázku další, jo? Jo, jo. Je to vlastně opravdu rovina té energetiky naší bytosti a tam nejvíc ovlivňuje vlastně ten celkový stav a i zdravotní stav, jo, nejenom ten duševní, duchovní, ale ten zdravotní a tu vitalitu toho těla. A to znamená, že možná není vždycky úplně potřeba pracovat jako s čakrama, ale podle mojí sedmileté zkušenosti se nejlépe dostanete do té hloubky sebe, objevíte to tam sami za sebe a sami za sebe to uzdravíte. A to je ten největší efekt, který už potom zůstává jako v podstatě natrvalo. Skvělý. Dotaz je tady přímo, jak zharmonizovat si čakru, to znamená na ní meditovat. Podle toho asi jako obrovský množství. Určitě se v následujících dalších pořadech, co se Zdenou budeme mít, tomu budeme věnovat jakoby hlouběji. Jo? Protože i vidím, že ten rozhovor nás zase vede k tomu, v čem je Zdena nejlepší, a to je prostě čakrový systém a i detoxikace, protože na to je tady potom další otázka, jak vyčistit střeva. Takže jestli chceš, jo, možná jenom v rychlosti, jenom opravdu stručně, protože to těch způsobů je miliarda, ale co tě napadne třeba první? Jasně. Jo, jak třeba zharmonizovat čakru? V podstatě jako meditace může pomáhat, ale pokud medituju na čakru, ale ve svý podstatě nemám jakoby ty informace, nemám ty souvislosti, nemám to propojení jako vnitřního, vnějšího světa,
tak je to taková střelba na slepo. Ono vám to na chvíli pomůže zameditovat si podle třeba YouTube a nějaký meditace na určitou čakru nebo na všechny v nějaký hudbě nebo pod vedením, ale druhý den se vzbudím a můžu to tam cítit zas. Takže moje verze a moje forma jako provedení čakrou a naučení toho, jak s čakrou pracovat, je velmi jako praktická, pragmatická, nohama na zemi, ne přepíčelou duchovností, ale opravdu takovým tím, tou člověčinou a dalo by se říct indiánsko-šamanským způsobem. Takže se toho může dotknout kdokoliv, jestli je to ředitel nějaký firmy, manažer, kuchařka, paní, co prodává rohlíky, anebo někdo, kdo zametá chodníky, jo, nebo kdo hraje fotbal, tak každýho člověka to dovede oslovit tou formou, že se v tom najde a najde ten přímý záměr, protože já třeba učím lidi ty několik technik ke každý čakře, jak tu čakru harmonizovat a k tomu dostanou ten informační blok, s čím ta čakra souvisí, co ovlivňuje, na co je napojená, jaký vliv má do našeho života i na naše tělo a naší bytost a jak to vlastně prakticky uchopit a hlavně aplikovat to, co nás ta čakra učí, tak aby jsme žili. Skvělý, skvělý. Pak je tady otázka, přímo konkrétně, jak vyčistit střeva. Jestli tě napadem, že vím, že ty jsi měl úplně skvělý recept a pořád si o něj lidi píšou, to taky jako kdybyste chtěli, jak se obrátit zase na Zdendu, na závěr vám dáme kontakty na něj, co se týká čištění toho žlučníku, jestli si pamatuju dobře, že to byla ta epsonská sůl a nějaký tyhle věci, to si hodně lidi vychvalovali, ano. Ale jestli tě napadá něco třeba na čištění střev, protože střeva jsou neuvěřitelně důležitý orgán, jo? Lidi si myslí, jaká je to blbost a ještě se to odřezává jako nějaký slepý střevo a takhle a fakt se říká, že to je náš jako druhý mozek a na to jsou i vědecký jako výzkumy, jo? Se nemusíme bavit tady o nějaký jako fakt, jak si řekl, přepíčelý ezoterice nebo spiritualitě, ale jako to jsou prostě fakta, jo? Já teda beru za fakta samozřejmě i ty spirituální věci, protože když to člověk prožije, tak to nebere jako teorii, ale samozřejmě, jestli tě napadá něco, co by bylo třeba konkrétně na střeva, za mě samozřejmě klistýry, to je taková klasika, jako jestli ty k tomu máš něco, nebo křemelina, se mi hrozně osvědčila, v dobrým, myslím, pardon za to hrozně. Máš tam něco ty? Určitě klistýry jako kvituju, protože i jenom třeba takovým tím, že to nemusí být ten hloubkový klistýr, ale jenom oni vyrábí takovou jakoby teď se možná lidi pobaví, jo, jakoby pro anální sex vyrábí takovou vlastně jakoby takový balónek s tyčinkou, kdy si vypláchnete jenom ten prostor toho, kde už je to venku z toho střeva a že to neleží vlastně v té prdce dlouho a dobře to jde vlastně jakoby vyplachovat i jenom takhle, protože někomu třeba úplně nevyhovuje ten hlubší klistýr. Potom, co mi tam naskakuje, kdo nemá rád tu verzi přes ten zadek, tak, nebo nelíbí se mu, tak to jde dělat jako vrchem, opačný klistýr jako jogínský, kdy se pije vlastně slaná voda. Myslím, že jsou to 2,5 litry vody a na 0,5 litr vody se dávají nějaký 2 lžíce soli, ideálně třeba růžová himalajská. Ano, ono vás to jako propláchne vlastně od zhora, jo, že to vyčistíte ten žaludeční a pak i ten střevní a dobře že to prošťouchne vlastně to vylučování. Potom bych klidně doporučoval jako půsty, ale opravdu s půstama tak, že si rovnou nejdete do týdenního půstu, ale klidně si dáte třeba jenom půst toho typu, že jíte třeba celý den jenom jablka. Nemusíte úplně hladovět, není to úplně nutný. Je dobrý ten půst, kdy se i hladoví, ale někdo to nedává. Každý ten metabol, ten efekt. Takže na půstce je potřeba trénovat, připravovat a když už chcete dělat potom několika dení, tak to už opravdu musíte mít ty informace o tom a je důležitý je mít, protože pak svoje tělo trápíte, terorizujete a neprospíváte mu. A super. To, co je... Promiň, pokračuj. Ne, v pohodě.
Ještě tam je potom jako mi možnost Colovada, píše se to s C, Colovada. Je to program na očistu jako vlastně různé jakoby směsi bylin sušených v kapslích a rozdrcený korál, který se pije vlastně rozmíchaný ve vodě a tak. Lidi určitě, koho to bude zajímat, tak není problém, když si zadáte Colovada program, tak vám vyjedou odkazy a jsou tam několik forem toho, jak očistit ty střeva a i další orgány. Jo. Super, to ten drcený křišťál, korál, no možná křišťál, tak to mi připomíná právě tu křemelinu, kdyby jedno neznal, to je na podobném principu, dohledejte si, máme Google. Nedávno jo. Jsem si ze mě dělal srandu kamarád právě Ondra, že já jsem po něm chtěl nějakou blbost a úplně mě načapal na tom, jak jsem taky línej a někdy prostě lidi takový jsou a my jim to samozřejmě odpouštíme, že jako než psát e-maily anebo dotazy do nějakých zpráv, tak není nic jednoduššího, než ten termín prostě napsat do Google. Jo, ten Google je fakt jako úžasný nástroj a velice rychle vám vyhledá všechno, co potřebujete. Nemusíte to vědět od toho člověka, jo. Třeba nedávno mi je dopsal jako fakt rozsáhlý jako dotazy ohledně bosího chození. Já chodím v bose anebo nosím bosí boty, ale myslím, že je jednodušší si zadat prostě do Google bosí boty, zavolat prodejci nebo výrobci, protože ten je v tom prostě jako víc samozřejmě jako než já. Jo, jako nebo měl by být teda, vzdělám tady. Jo, je to vlastně úplně dost jednodušší a bude to dost informativnější a neříkám, že by to přímo otrovalo, ale přijde mi to takový, jako ta kamarád právě na mě, Ondra mi to vrátil a on je takový gif, jako zpráva, jo, že ty na co se zeptáš, tak to jako zadáš a on mi to poslal na ten Facebook a mi to přijde jako zpráva a tam se ukáže Google, do Google se napsalo to, na co jsem se ptal, pak je tam ta šipka tou myší jako vyhledat a je tam ta odpověď toho Google a pod tím, tak co, bylo to tak těžké. Fakt mě to pobavilo, jo. Že jsem se nachytal u toho samého. My jsme se brali jako s humorem, nebo doufám, že to nebral úplně vážně, ale my jsme se pár dní o tom jako bavili, že něco takového existuje, já jsem ho prosil, jak najde, tak se to krásně hodilo, že to na mě vlastně jako rovnou použil. Jinak díky za to info, jako zodpověděl jsi mi nějaký otázku, která mě někde neříkám, že trápila, ale jako už jsem si párkrát položil, jak to asi provádí jako ty ženy, zejména samozřejmě nějaký pornoherečky a takhle, u toho análního sexu, jako to mají, říkám, klistýr před každou scénou, nebo jak to dělají, protože to je poměrně hluboký proces, tak jestli existuje nějaký jenom takovýhle jakoby povrchnější v úvozovkách, tak to jsem ani jako netušil. Tak to možná i dobrá informace pro někoho, kdo by holdoval třeba tady tomu způsobu, tak nemusí tím irigátorem do sebe lít, já nevím, tam je sedmička nastavená, nebo kolik to je, že už si moc nepamatuju, ale stačí asi pravděpodobně mít jenom tu zásadnější část, dejme tomu, při tomto. Dojdu k další otázce, jestli ty jsi mi nežvejk mezi tím, a to je, jak poznám, že mám zablokované čakry? Představuju si je jako ozubená kolečka a když jedna jede, jsou bloklé všechny. To už je dlouhý. Hlásím restart, hoď to tam. Šoupni to tam zase. Děláme reset krátkej, že zde nebude za chviličku zpátky. Na jednu stranu vám můžu říct stranu jako pro zajímavost, jak fakt upřímně jsem sám na sebe jako fakt hrdý nebo pyšnej klidně. V tom, jak jako zvládám tady ten typ jako pořadu, kdy to takhle vypadává, protože vím, že to je asi pravděpodobně noční můra kohokoliv, kdo by nějak začínal takhle jako s nějakým točením konkrétně na internetu nebo takhle, že se mu nenahraje zvuk, nebo že se něco stane, nebo že bude něčím jako vyrušovaný, nebo tak. A když si představím, že by se mi něco podobného dělo před pár lety jako zpátky, tak bych fakt asi vyšiloval. Jako, asi, to je úplně, jak strašně moc mi záleželo na tom, aby to mělo třeba nějakou jako formu nebo takhle jako vnitřně. Jo. Spontánní to bylo jako vždycky, ale takový to... tak to mě jako sám ze sebe mám vlastně jako radost. No. Tak to prostě se seká. No. Kdo prostě to vydrží, tak se nad tím může třeba zasmát. Kdo vydržel si myslím ten začátek, tak se dozvěděl i zajímavé informace. Taky vyzdvihuju, co tady psala divačka Silva, jestli se nepletu, kde to bylo. Ne, tady, No Music, No Love. Počkej, kde jsi to psala? To bylo hezky, jak říkal ten Zdenda, lepší mít zjezvené srdce než z kameně, ale myslím. Tak to tady na to bylo napsané. Kde to je? Počkej, jsem to přeskočil moc, to jsem úplně na začátku. Jo, tady. Jo. Pane Zdeníku, vy tak krásně mluvíte, čumím. Lepší mít srdce zjezvené než kamen. Zjezvený než kamen. To ještě takhle připadu, než se nám Zenda přihlásí zpátky. Věřím, že se nám to povede. Ano. A
Velké překvapení, dneska opět vítám Zdendu Pícla. Tě zdravím, Zdendo, ahoj. Ahoj, ahoj. Hele, máme tady rovnou otázku, pane Zdenku. Ne, počkej, to, promiň, to jsem ti tady dělal nějaký chvalospěv, to dám pryč teď a vrátím tam otázku. Tak, jak poznám, že mám zablokovaný čakry? Představuji si jako ozubený kolečka a když jedno nejede, jsou bloklé všechny. Máš nějakou ty vizualizaci, jak třeba ty vidíš konkrétně třeba ty energetické centra, nebo jak je ty opravdu vidíš, nebo co ti pomáhalo si jako třeba představit, že ozubený kolečka mně nepřijde úplně jako ideální představa těch čaker, ale jestli to někomu takhle funguje a jak se teda rozpozná, že mám nějakou bloklou? Pokud jako, abych odpověděl přímo vlastně jako na ten dotaz, tak tam bych se dalo jako klidně říct, že ozubený kolečka, jako když si otevřeme hodinky nebo nějaký hodiny, kdy vidíš, jak jedno to kolečko vlastně pohání druhý. A tak tam by se to dalo jakoby klidně takhle pro tu představu uchopit, pokud ten člověk je třeba víc technický a víc logický, tak mu to třeba pomůže to jakoby takhle vidět nebo cítit. A v tomhle tom ohledu se opravdu ty jedna čakra ovlivňuje druhou. Jo? Je to podobně jako orgány. Jeden orgán ovlivňuje druhý. Že jo? Když jeden začne haprovat, tak začne haprovat vlastně i ten další. Podle čínské medicíny vlastně ty orgány jsou propojený v páru. A většinou to je tak, že jeden je dutej a druhý je plnej. Takže třeba oči a žlučník jsou propojený. Uši a ledviny. Jo? A tak dál. To jede. A když vlastně jak poznám, že mám zablokovaný čakry, může se to projevovat v různých rovinách, a to tedy nemoci, chronické nemoci, úrazy, potřeba operace, psychické potíže, málo energie, málo chuti do života, málo vitality, málo nadšení, nějaký druhy jako tendence bojovat, být v odporu, ať je to vláda, nebo nějaká skupina společnosti, jo? Nebo nějaký subkultury, nebo jednotlivci, tak tam se to dá dobře takhle vlastně nacházet v tomhle ohledu. A když třeba pro ten příklad, když já si poladím první čakru a získám ten základní kámen toho žití, stabilní, pevnej, na kterým jde vystavět ten dům té bytosti, tak přijde k jakákoliv bouře a mě nespadne ten barák na hlavu. A ta pevnost té čakry a ta kotva zároveň podpoří všech šest čakr nad sebou. Takže tu esenci té pevnosti prolije jakoby do té dvojky. Takže já jsem pevnější v té sebelásce třeba. Jsem stabilnější v emocích. Umím zdravě otvírat a přivírat tu srdeční čakru v rámci třeba příjemných nebo nepříjemných prožitků, protože to je zesilovač a zeslabovač toho prožívání. Dovedu se vyjádřit, anebo naopak polikám ty slova, cenzuruju se. Jo? Takže ta pevnost se tam prolije. Když harmonizuju trojku, to je zase solární čakra, světelná, takže nám prosvítí tu bytost a tedy prosvítí i ty všechny ostatní čakry. A já si je třeba představuju jako květy. Buď lotosový, anebo jakýkoliv květy usazený vlastně v tom těle, v té duši, v tom duchu. A buď vlastně jako kvetou a prospívají a jsou krásný, nebo vadnou, chřadnou a jsou ohnilí a černají jim ty okvětní plátky a tak. Krása, super, moc krát děkujem. Hele, máme za sebou nějakou hodinku a půl. Já si myslím, že na takový úvod a na takový otázky a na to, jak to bylo krásně punkový, si myslím, že to bylo úplně jako ideální. Super. Takže já tě poprosím na závěr, buď tak hodnej, řekni na sebe teda jako veškerý kontakty, kde tě můžou lidi kontaktovat, kde ti můžou napsat. Řekni, čemu se teda i věnuješ, protože ty děláš ať už provedení centrama, tak jsem si všiml, že jsi začal dělat i ty individuálky, tak co vlastně můžeš i poskytnout lidem, protože jak jsme si všimli, je tady spousta lidí, kteří tě opravdu vidějí poprvé. Tak ano. Co můžeš, tak na sebe práskni, ať ti lidi můžou psát tobě a pak ještě doladíme eventuálně to spojení a domluvíme se na nějakém dalším pořadu.
Super, super, děkuju. Takže prvně já začnu těma kontaktama už jenom pro ty, který zajímala ta mudra z prstů na čakru. Tak to je e-mail je zdenda.picl@gmail.com. Můžete mě najít i na Instagramu, normálně Zdeněk Pícl. A na Facebooku mám vlastně Zdeněk Pícl Lektor stránku, kde mě můžete kontaktovat. A potom eventuálně, kdo to má radši přes webové stránky, tak je to www.zdenek-picl.cz. Tam se můžete obracet na to, co vás zajímá, nebo více vyčmuchat informací, kdyby vás volalo třeba provedení čakrou, tak abyste si mohli získat ty další data, eventuálně třeba na ty detoxy, kdyby někoho zajímalo, nebo s těma půstama, tak rád poradím třeba jako kam se obracet, nebo jak to řešit, jak se k tomu stavět. A moje posel byl hlavní jednost učit lidi, jak pracovat jednotlivým čakrama. Ale máš to zase robota. Promiň, že do toho skáču, ale naposledy musíme dát ještě jednou upgrade. Ještě jednou si dej refresh, dej si restart, teď to zase zrobotizovalo. Dobře. Takže dáme to ještě jednou. Jinak tady zatím paní, zlomila jsem si v únoru kostrč, můžu se zeptat, čím to může mít spojitost. Mě k tomu napadla opravdu, neberte to osobně, teď opravdu zkuste to nebrat osobně, ale já jsem jednou způsobil zlomeninu kostrče jednomu člověku tím, že jsem ho nakop do zadku kolenem, ještě na základce. A ten člověk byl, jak jsem ho jako vnímal, jako fakt takovej falešnej zmetek, bych jako řekl. Já jsem nebyl samozřejmě o nic menší, jo, ale to, co měl jako nejdominantnější energii, to nemyslím, že by člověk, který musí něco podobného jakoby stane. Myslím si, že někde uvnitř sebe spíš by byla nějaká třeba jako nedozrálost, jo. I bych to viděl jako něco jako fakt zvířecího, že to je ten ocásek jakoby prodloužený. Jo, tam bych viděl třeba nějakou spojitost. A nebo že mi jako chybí, jo, to není, že tím musíte být, ale že jste se to třeba nenaučili jako během života a že je dobrý si k tomu vrátit a podpořit tenhle typ energie takového jako rozmazleného jako šmejda v uvozovkách, jo, protože ten uvnitř nás třeba žije a chce tu pozornost. Jako. Jenom první, co mě tomu napadlo, že jsem tuhle zkušenost s někým měl. Já jsem tady jenom odpověděl v rychlosti na jednu otázku, co může souviset se zlomení kostrče. Ale ještě jednou tě teda poprosím, začni úplně od začátku. Kontakty byly slyšet úplně skvělé, to je paráda. A hned, paráda. Jak jsi začal mluvit, co poskytuješ, tak to zrobotizovalo. Máme to dobrodružný pěkně. Ale Transformers, no, prostě změna taková, no. Tak to máš doslova přesně. I v projevu. Takže učím lidi vlastně, jak se naučit pracovat s jednotlivýma čakrama. Je to sezení na 4 hodiny. A předám tam veškerý info, témata, naučím několik technik, které si hned vyzkoušíte. Meditace, spojení s kamenem pro práci s čakrou, ten dávám jako dárek. A po 2-3 měsících se jde na další čakru, pokud vás to volá, pokud cítíte. Protože jsem cítil, že úplně ne všechny jako čakry volají, protože mají pocit, že to je někde mimo ně, nebo mají nějaký bloky, když se řekne čakra, že jsou to ezokeci nebo něco, co je nezajímá nebo tomu nerozumí, tak do toho nejdou. Takže jsem si říkal, že čas inovací přichází a je dobrý zúročit tu moji 7letou praxi v čakrách a plus, co jsem se naučil během toho dalšího. Takže jsem otevřel léčení duše, což se jde využít od 1 až 4 hodiny. Kdy pracujeme vlastně s aktivací té paměti, bytosti, duše, propojit se s ní, najít vlastně určitý bloky nebo příčiny toho, proč se mi nežije dobře, nebo proč mám psychiku špatnou, nebo proč moje zdraví hapruje. A pomocí vykuřovadel, nástrojů jako šamanského bubnu, chřastidla, tekutýho tabáčku, který si sám dělám, rap, který sám vyrábím, český, tak si můžete vlastně jako takhle chodit na takový druh terapie, kdy to je víc univerzální, není to zaměřené jenom na ty čakry, ale vlastně vás můžu naučit různou techniku, jak nějakou tu příčinu vlastně jakoby odblokovat a vyčistit, ale harmonizovat. Popasovat se s tím, prokousat se tím.
A dále nabízím vlastně regenerační pobyty pro tělo, duši, ducha, protože v tom dnešním rychlém světě si málo kdo dovolí, když bydlí ve městě, se zastavit, vypnout mysl, zaměřit se na sebe, umět chodit do sebe, naučit se odpočívat, ale i být jako aktivní, vědomě se napojovat na přírodu a les a stromy a vodu. A takže vlastně ve formě i ve, jako jídelníčku na míru, podle toho, kdo má jaký potřeby, tak si vlastně může zadat a od jednoho dne až 5 dnů vlastně tady se mnou na mým domečku můžete trávit čas a pod mým vedením cvičení, meditace, procházky, konzultace a zaměřovat se na to léčivý koupele v soli a bylinkách, tak opravdu si dá takový lázně pro celou svoji bytost a osobu. Jinak nejbližší akce, který teď chystám, tak mám otevřenou vlastně akci v Počapli u Sezemic v nádherný jurtě a opravdu je to úžasný prostor, který velmi podporuje tu práci, takže kdyby někoho zajímalo, tak se můžete ozvat na e-mail, který jsem říkal a lze se přihlásit, je to 2.7. A kdyby byl v okolí Olomouce, tak tam chystám 8.7. taky skupinu, obě ty akce jsou na provedení první čakrou. Jo, naučit se pracovat s tím centrem kořenů a uzemnění, ukotvení, témata rodiny, bezpečí, domova a dalších věcí, tak vás srdečně zvu, protože opravdu ta jurta, teda to je super. V té Olomouci to bude centrum Dákiní jógy, centrum jógy. Takže kdyby byl někdo po okolí a volalo ho to, tak se ozvěte a přihlašte se. Nádhera, hele. Já ti moc krát děkuju, vydrželo to, všechno bylo sděleno, na úvod skvělý. Do budoucna tě teda poprosím, já ti ho řeknu takhle rovnou, ideál je, když to jde přes ten kabel a možná zkus třeba trošku jako vzprudit poskytovatele, jestli by ti nemohl posílit opravdu vůbec příjem jakoby toho signálu. Oni několikrát tvrdí, že jo, to nejde, ale můžu doporučit i ostatním divákům, když zadáte, mě to fakt doporučili přímo na té prodejně, nebudu jako, není to z mý vlastní hlavy, tak mě tady poskytovatel řekl, že mám omezený nějaký jako přísun internetu, že rychleji už to nejde. Prostě víc už tam prostě nenatlačíme. Říkám, dobrý, řešil jsem to pak individuálně z očí do očí s lidskou bytostí a ten mi řekl, podejte stížnost na to, že jste si to objednali, už to platíte a ještě vám to nejde. Říkám, já jsem si to ale neobjednal, ne, tak jsme si to tady objednali spolu, jo, jenom to podejte jako reklamaci, že už jste si to objednal, že to platíte a proč vám to ještě nejde. Udělal jsem tenhle postup a najednou jsem měl dvakrát rychlejší internet. Když jsem to fakt, prosbu podal formou reklamace, najednou to šlo. To fakt zvláštní. A nenapadlo mi to, fakt jsem to řešil několikrát s technikama, bohužel, jo, i chápu jako toho člověka, on to nebyl nějaký hulvát, nebo že bychom si nerozuměli, že nějak ten kabel nezesílí, no, ale nějak to přece jenom šlo. Takže kdyby náhodou, takže posílit, ideálně, aby to bylo jako, aby šel pevně a možná fakt to ovlivňuje i ta bouřka, pochopitelně, že si myslím, že do příští to bude úplně super, užijete si i ten obráz a moc se těším. Já udělám všechno, tak proto, aby to bylo už v Oaklandu, zkusím i tuhle tu formu, nějakou verzi jako reklamační. A nebo bu, konkurence že mi nabízí dvakrát tak rychleji. Klasika, že jo? No jasně, jasně. I s kým se má umět pracovat? Přesně, musíme se zorientovat v té hmotě a v té realitě a umět si zařídit, co je potřeba. Přesně. Zdendo, moc krát ti děkuju, měj se krásně, můžeš se rozloučit a ahoj. Já taky děkuju moc za pozvání a za tu trpělivost s mojí skořápkou korýšovou poustevnickou. A za to, že jsi to nevzdal. Oni už mi i někteří lidi psali, že mě Jarda Grimwald uhání a tak. Takže moc děkuju ještě jednou a děkuju za trpělivost s naším spojením pankáčským. Ale zase ono to má takový, taky to má svoje kouzlo, že jo. A děkuju všem posluchačům, divákům za pozornost a za to, že chcete bejt v pohodě a bejt těma tvůrcema a aby se nám tady prostě všem žilo líp, protože každý jeden člověk, který žije vědomě,
zodpovědně, s úctou k ostatním i k sobě, přispívá tomu, aby se tady to kolektivní bytí harmonizovalo, aby se dostalo do nějakého míru, klidu, pohody, radosti. Tak, Zenda se nám krásně rozloučil výpadkem, to si myslím, že je symbolické. Já mu tímto moc krát děkuju a pochopitelně, jo, to nejenom já sám sobě svekl klobouk, jo, to opravdu jako není úplně jednoduchý něco takovýhle jako výst, když to fakt jsou jako všechny možný problémy kolem toho, ale samozřejmě jako ještě jednou díky takhle a uvědomte si, že i pro Zdendu, jo, když je vlastně jako hostem, kde dejme tomu i třeba nějaká nervozita, že jo, zase obraz, zase něco jako novýho po nějaký době, třeba tohle, a teď to takhle jako vyprává a přitom jako úplně cajk, jo. Myslím, že taky hodně vypovídá o lidech. Kolikrát byste si dívali, jaký je rozdíl, když člověk jako vysílá a takhle jako se baví, oproti tomu, jak je třeba naladěný předtím a jak moc mu záleží na tom, aby jako skvěle vypadal a blablabla a o čem bude rozhovor a takhle, tak myslím, že to často vypovídá víc o těch lidech, než to, co je potom v tom rozhovoru, takže to se mi líbí, že je evidentní, že to je v klidu po celou dobu. Jednu ještě důležitou věc na závěr bych zmínil, protože jste tady psali, že si budete pouštět z Dendova videa zpětně, doporučuji klidně, jakýkoliv videa zpětně jsou fakt dobrý, jenom prosím vás, buďte tak hodný a odpusťte mi, nemám skutečně nad tím kontrolu, u těch starých videí, zejména u těch na tom vysílače, bývají úplně šílený množství reklam a i když tam jdu zpětně, i když je zakážu, zase si to povolej, nevím, jak to tenhle YouTube dělá, tam opravdu je to prostě něco šíleného a jako fakt se vracet a každý den kontrolovat třeba nějakých zpětně třeba 400 videí, to samozřejmě není v mých kompetencích a skutečně nechápu, jak to tohle funguje, ale funguje to tak, že ty starý videa, co jsou tam fakt dlouho, ty, i když to tam zakážete, omezíte nebo cokoliv, okamžitě po nějaký době si to prostě dělá, co chce a zase tam máte fakt tři prdla reklam. Já doporučuji podle sebe, já jsem dřív používal Adblock, za tu dobu, co pracuju nebo vysílám nějakým tímhle způsobem a takhle, tak jsem Adblock přestal, nebo vlastně ho používám pořád, ale stejně jsem si zaplatil jako YouTube Premium. Pro mě to bylo za mě ideální, protože jsem viděl, že můžu nějakým způsobem podpořit i toho člověka. Mně se reklamy neukazujou a on z toho ten YouTuber nějaký, který zase já rád sledu, má nějaký zisk. Nejsou to samozřejmě nějaký jako horentní sumy, ale přece jenom tím drobným ho můžu jako mu přispět. Takže tohle doporučuji to, co používám sám. Dřív jsem používal Adblock, používám ho furt na reklamy jako takový, ale na ten YouTube si stejně předplácím prostě YouTube Premium, což vyjde asi nějakých 120-130 Kč a máte YouTube prostě bez reklama, je to vůbec to nejlepší, co asi jsem zatím jako vymyslel a takže to můžu doporučit i vám. Jo, nemyslím jenom kvůli mým pořadům jakoby z té minulosti, ale pokud, tak to budete muset pravděpodobně vytrpět. No. A nebo třeba to tam není u nich, jo? To se jednou za čas mi jak někdo prostě napíše, proč takovýhle reklamy se to měla poslouchat. Já se na to podívám, a fakt jich je tam ty milion, jako to člověk vůbec to nechápu. Ale prostě se to takhle děje a fakt při množství těch videí, už jich je přes 600, to nemá prostě možnost žádnou šanci člověk prostě nějaký jakýmkoliv způsobem kontrolovat. Takže to jenom ještě takhle na závěr, kdyby náhodou. Pokud byste chtěli, moc vám budu vděčný, pokud se rozhodnete, tak to mě podpořit nějakým příspěvkem, třeba jako formu poděkování za čas a přes 600 videí třeba. A stálo to nějakou chvilku to natočit a vůbec. Takže moc krát děkuju. I to samozřejmě do nějakého následního jakoby progresu, což budete moc vnímat velice brzy. Dneska jsem zrovna chtěl točit vlog, ale nevyšel na to čas. Uvidím podle počasí, třeba ještě dneska něco natočím a ještě si něco dozvíte. Ke kouření jsem chtěl něco zmínit. Takovou zajímavou věc, která si myslím, že zejména kuřákům by mohla připadat jako zajímavá a tak. Takže na to se můžete určitě mrknout. Kdybyste chtěli, tady je informační e-mail, kde se můžete objednat případně na akce, pokud byste se chtěli setkat osobně. Zatím máme dvě. Jeden je seminář 16.7. v hotelu Terezie. Tam se můžete objednávat na info.semináreveronika@seznam.cz a na tom týž e-mailu se můžete objednávat na akci, která bude sice až v srpnu, nicméně se hlásí lidi tak, aby vám zbyly případně místa, abyste měli jistotu, že se na vás dostane, tak to je v Pečkách přednáška nebo taková spíš beseda společná na různé téma, které prostě jako budou nejaktuálnější, opravdu by vám to pomohlo a to je starou svobodovou, jinak info.semináreveronika@seznam.cz je informační a přihlašující e-mail na obě dvě tyto akce. Tak, to si myslím, že bude asi pro dnešek vše. Teď ještě tady zavřu toto. Výborně. Mrkneme na hosty, kteří nás čekají tento týden. Zítra bude Lucie Vonšicky,
Vončicky, nevím, jestli to říkám správně, omlouvám se, kdyby ne. Ve středu Daniel Mačovský, jsem velice zvědav, takový jogín mi přijde, myslím, že to bude velice zajímavý, takže na to se určitě můžete těšit. Potom Lucka Chmelová, to bude pokračování nebo dokončování takového toho cyklu z Bali, ale dáme tam i sílu manifestace, jestli si dobře pamatuju. Míša Matějčková, byl jsem opraven, ne Matějčková, ale Matějčková. A no, pak tady máme příští, to je teda poslední týden před dovolenou, ten si myslím, že bude pro vás opravdu jako velice zajímavý. Zatím je tam Jana Radová, Natálie Raven, Ramona, Antalí a Helena Heclová. To je takový jako hvězdnej týden před dovolenou, i když s tou Helčou to zrovna momentálně plus minus tak jako probíráme. Trošku ty termíny, oni tam mají různý procesy, pochopitelně v té džungli, kde se momentálně nachází, jako ať časový, ať dietový a takhle. Takže to úplně není snadný jako doladit. I pochopitelně mi to samopsala trošku jinak vnímá ten čas a tohle, což je naprosto pochopitelný. Takže Helča určitě bude, jenom teď plus minus, jako netuším, jako kdy, protože měla být už ve středu, měl jsem mít vysílání dvě. Teď mi psala, že teda kdy až možná po dovolený. Já jsem poprosil, jestli by to šlo před tou dovolenou, aby to nebyl zase takový dlouhý rozestup. No, uvidíme. Tak jo, já si myslím, že pro dnešek to bude asi úplně všechno. Mějte se moc krásně, děkuju Zdendovi, děkuju vám za pozornost, děkuju všem, kdo mě podporují, jakýmkoliv způsobem, moc si toho cením. V dnešní době už by to v této intenzitě a v této jako velikosti a v takovém časovém horizontu, který mu tomu věnuju, skutečně už bez vás opravdu nešlo. Takže vám moc krát díky a mějte se krásně, ať se vám daří